Ahoj, máme tady další týden a to znamená další rozkecáno. Dneska je tady se mnou kdo jiný než Vilko, ahoj. Nazdar. A budeme rozebírat spoustu důležitých tém. Na začátku si připomeneme něco ohledně střihačů. Podíváme se na debakl City proti Chelsea, hat-trick Aguera, pozici Iska, propadák United v Lize mistrů, prodloužení smlouvy Icardiho, respektive, že mu odebrali kapitánskou pásku, prodloužení Valverdeho, Simeoneho, žlutou kartu Ramose, u kterého se spekuluje, že ji dostal úmyslně, přestup Ramzího do Juventusu a Mourinho bude mít vlastní pořad v ruské televizi. Plus spoustu vašich otázek ohledně Chelsea, Lukaka, Lobotky, Bayernu, Freda, nejlepšího střelce Premier League a tak dále. Začnu asi hned s tím úvodem, jenom připomenu, někdo napište do komentářů zase časy, v jakých budeme mluvit o určitých tématech. Tak tam jenom napište název toho tématu a čas a my zase jeden z těch komentářů připneme a dáme ho úplně na začátek, abyste věděli, o čem se v tomhle videu budeme bavit. A když to prostě bude delší, tak abyste nemuseli koukat úplně nebo poslouchat úplně celou dobu. Co se týče toho úvodu, tak já jenom připomenu ohledně střihačů, protože přibližně 2 týdny zpátky jsme tady zmiňovali v rozkecánu ohledně střihačů a až teďka jsme se k tomu vlastně dostali, teďka jsme udělali nějaký návody na animace, takže v blízkých dnech a týdnech uvidíte nový animace. Postupně tam budeme přidávat nové věci, a takže to je pro vás zajímavý. Každopádně, co je podstatný, tak vy, co jste se nám ozývali na střihače, tak nám napište prosím vás znovu. Do popisku tohle videa dám Vilku v Facebook, takže můžete psát přímo jemu. A co je na to potřeba, Vilko? Akorát premiér, ne? Či co na to je třeba? No premiér, spomeň ještě finančné hodnotě nějaké, že bychom to rovno prefiltrovali a nemuseli yes, to... Yes, yes. Co se týče financí, tak je prostě 300 za video, s tím, že 150 je za střih a 150 je za grafiku, co se týče šablon. Většinou to máme rozdělený tak, že video dělají 2 lidi, to znamená jeden dělá grafiku a druhý střih, takže je to 150-150, s tím, že jsme to trochu zvedli, protože předtím to bylo 2 kila na video, teďka je to 3 kila, aby ty videa prostě byly kvalitnější, takže jsme to rozdělili mezi 2 lidi. A ještě něco, nebo takhle je to asi všechno, ne? Premiér iba. No jo, a aby se stříhalo v premiéru. No a ještě bychom spomenul vek a dostatek času. No jasný, prostě aby to bylo 18+, a dostatek času, tak to je asi jaký přirozený, abyste měli prostě rádi fotbal a měli na to více jak 10 minut za týden. Tak, tak. Takže tak. No a pojď to první téma, jsem měl taky zase dlouhý úvod, City versus Chelsea. No tak rovno ti povím, že jsem strašný magor. Pred zápasom, vieš, boli na Facebooku také tie typováčky. Typníke si zápas Chelsea o nejaké tie nety na stavkovku, niečo také proste, typnite výsledok, nie? A hovorím si, že dám 6-0, nie? A vieš, len tak úplne zo srandy. A nenapísal som, hovorím, tam ľudia typovali tak 2-1, 3-1, nie? A tak tom spýtli. No jasne, jasne. A potom som to ľutoval, vieš, proste. Ale ty ale mohl, tak... mohl vyhrát televizi nebo něco takového. No, právě, víš. A to, že jsem to trafil, no. Aha, a co se týká zápasu, já jsem viděl iba jeden polčas, lebo jsem druhý vlastně už cestoval na Vysoku, ale ten první polčas to byl totálna dominancia. To byla prostě... Tam je tak, to je jasný, jako tam není moc o čem, jako si ty prostě dominance, ale čemu to... nebo co byl podle mě ten hlavní důvod té dominance City v tomhle zápase, protože jasně, 6-0 je obrovský výsledek, City je lepší než Chelsea, to všichni víme, ale zároveň City nedává prostě 6-0 každý týden, víš jak to myslím, jo? Prostě Huddersfield a podobný týmy od nich nedostali takovou raketu. No jasně. Tak čemu to třeba nebo co je podle tebe ten hlavní důvod? Může to být špatný výkon Chelsea, může to být dobrý výkon City, může to být kombinace obojeho, ale co třeba konkrétně? Hlavně se to týká toho Sarího, co stále opakujeme dokola, víš. On zase nic nezměnil. Zase hrali to úplně to isté, nijak to nepřizpůsobil. Už jsme se dávnější bavili aj spolu, že typovali jsme, že Chelsea bude tým týmom, který bude 100% mimo top 4 a se to zatím úplně potvrdzuje. Čiže, no. Lebo to, ako Sarri nerotuje,
to ako stále robiť to isté dokola. Tu je výsledok podľa mňa. Mm-hmm. Hele, právě, a ty si o tom točil video, tuším, no. Že kdy jsi vydával, prosinec si vydával to video, nebo leden, jakože december nebo január pro tebe? No tak, tak nějak tak, nevím přesně, ale nějak tak, a jsem přesně. No a to stalo. No. Přesně tak, a to video si pamatuju, že už jsme se o něm bavili, tuším, že v novembru, no. Nebo na začátku decembra, že jsme se bavili o tom videu, jenom jsme to nějak odkládali, protože tam byly jako jiný důležitější videa. Ty jsi chcel vydávat i Gaina, tak jsme povedali, yes. Že starý ho dáme až o týždeň, alebo o dva neskôr. Yes, přesně tak, no. A právě kvůli tomu to vlastně vyšlo trošku později, ale říkal jsi to už předtím, no, že prostě on jak nerotuje, že to musí se mu to prostě vymstít, tohle je Premier League, tam musíš rotovat, to není španělská liga, víš, kde odehraješ celý rok se stejnou sestavou. A jsem úplně zvedavý, ako nastupí v pondělok proti Manchester United, či to aspoň trošku prorotuje. Já jsem o tom kecal v předpokladánu včera. Viděl jsem, teďka jsem se opouštěl, než to no, nezačali kecat. A som zvedavý, či tam niečo zmení, alebo dá zase to isté. Lebo, jak som hovoril v tom videu o tom Sarim, že si zober, že on hraje teraz Európsku ligu, vyhrali 1-2 a už presne musí to, o čom som rozprával v tom videu, že už teraz bojuje na dvoch frontoch o Ligu majstrov s jedným týmom. S minimálnou rotáciou bojuje na dvoch frontoch. Uh-huh. Dobre, teraz majú tu Malmo, to je akože slabší super, ale ty vole, máš tam ešte Neapol, Sevillu, Arsenal, vieš, a to Inter Milano tam je. A proti tým, keď chce hrať ako s Bečkom úplne nemôže hrať proti takým týmom. No jasne, že ne. Ale podľa mňa v Premier League ako to nedaj, že jo? Takže spíš... A Premier League to môže práve, vieš. Ako zavadil si riadne. Určite s tým souhlasím. No. A inak mne sa docela i líbila tá sestava, co sa tam dávalo do toho predpokládána. Jak som na to koukal, tak je to určite ako taková zajímavá možnosť. S tím, že za mě, ale já bych tam šel třeba osobně. Asi si vypadl. Dotekal, že bych možná být jako starým, že bych šel jenom... Vypadl si, Lukáš. Úplně? No, povedal si osobně, že bys tam něco změnil a potom to vypadlo. Aha, tak jsem říkal, že bych šel do toho s dvoučlenou jako zálohou třeba. Uh-huh. A víš, kto by šel tu Kantemu? Jorginho? No, Jorginho, určitě. Já ho mám Jorginho. On je hrozně jakoby podceňovaný. Tam je jenom je potřeba s ním trochu pracovat. Protože v momentě, kdy je, víš, jak je úplně dole, to znamená pod dvěma záložníkama, tak je hrozně jednoduchý na něj dát osobku. No, v momentě, kdy bude... rozprával, víš, no. O tom tam. Takže, no, právě, když bude prostě ve dvoučlenné záloze, mnohem těžší je na něj dát osobku. Takže za mě klidně rozestavení 4-2-3-1 by mohla být varianta. Ja by som ho akože nedal hrať. Jednak kvôli tomu, aby si oddychol, lebo aj proti Malmo hral v základe, a jednak kvôli tomu, aby si vyskúšali, aké je to hrať bez neho. A trochu to pomenili. Lebo ja som ten zápas nazval taký, že ako FA Cup pre Chelsea určite nie je priorita už. Lebo proste oni sa musia dostať do Ligy majstrov. A práve ten zápas proti United by mohol byť taký, že skúsime dať toho Odoja, dať Kanteho z jedného záložníka a čo keď to vyjde, vieš. No jasne. Ale jo, souhlasím. Čiže ja by som Jorginha vôbec nedával hrať a podľa mňa, keď ho dá hrať, tak to bude prúser, lebo podľa mňa sa stane presne to, o čom som rozprával. Jorginho bude defenzívny záložník, bude na ňom buď Pogba, alebo hoci kto na ňom bude a proste Jorginho bude odpísaný totálne. No jeho by mohol zvládnuť i Alexis. No... Ja som mal Alexisa najprv v zostave, vieš? Ty vole, bych to video vypl, kdybych ho tam videl, ty vole. Ale to bolo pred zápasom z PSG, vieš? A po zápase som písal grafikovi, vyhoď Alexisa, daj tam Freda, vieš? Kam, a to si mém, vole, už když tam chceš dát Freda, ty vole, Fred, který hraje úplnou sračku, vole, a už ho tam, vole, dáš, víš co, ty vole, tak jakože prostě tam vidíš, na jaký úrovni je Alexis, ty vole. Tak ale, víš, Fred nehral dlho, čiže on by tu šancu mohl dostat, víš. No jasně, jako jo, no. Tak preto jsem pýtal, zmeň, daj Alexisa preč, daj tam Freda prostě. Ale já se bojím toho, že bude hrát Alexis, já jsem o tom jako dost přesvědčený, no. Myslíš, že bude hrát? Já si myslím, že jo, že bude hrát prostě Alexis na tom podhrotu, že prostě Solskjær mu dost věří. Mm.
Jako za mě to je 100% špatný. Prostě Alexis, to jak hrál proti Paříži, já jsem tak dlouho nebyl tak hrozně nasranej při zápase, víš. Tak extrémně, ty vole. Já jsem se musel jít večer projít po tom zápase. Tak, no. takhle fakt jako vynervovaný jsem dlouho nebyl. Když jsem tam viděl potom v druhém polčase ty vole Matu, který klasicky neběhá, a nebo běhá, ale prostě extrémně tak pomalu. Tak Mata běhá, ale nic sprintuje. No jasně, ale prostě jako nějaká rychlost nebo dynamika je s ním v základu totálně mimo prostě. No jasně. Jak on je na hřišti, tak to je prostě konec. Ale naběhá ještě... No to jo, naběhá hodně, ale co se týče nějaký dynamiky a nějakého rychlého přechodu do útoku, což je to, co vždycky United jako zdobí letno, zdobí letos a vždycky zdobilo, tak to je pro něj úplně prostě mrtvý. Proto jsem i za to několikrát říkal, že by měl jako v létě odejít. Každopádně o to, co hrál Alexis, bylo absolutně jako šílený, takže za mě ta tvoje varianta s Pogbou nahoře je ideální asi. Líbí se mi taky nejvíc. Víš, že bude tam Rush s Lukakem, pod ním a Pogba. A teď je otázka, jak na to právě ta Chelsea zareaguje. Protože právě tady je hrozně důležitý, co Sarri zvolí. Vem si, že United půjdou do zápasu se sestavou, kterou si vložil ty. Jo? Vem si, že tam půjdou s touhle sestavou. Podle mě skvělá sestava ze strany United, ale vem si, pokud by Sarri náhodou ho osvítilo a dal by na defenzivního záložníka Kanteho, tak si vem, jak by to vypadalo, že by hrál proti Pogbovi by hrál Kante. Víš, že by měl by na něj osobku. Mm-hmm. A jestli někdo ho dokáže jakoby osobně ubránit, tak prostě Kante je v tomhle úplně nejlepší ze všech, že jo? No jasné. Takže tam nemáš jakoby... Když to řeknu takhle, tak Pogba je skoro nebránitelný. Pokud ho nebrání teda Kante. No a Kante už velakrát v zápasu no, Chelsea United odstavil totálně Pogbu. Přesně. Takže tohle by mohlo být ze strany Chelsea hrozně jako důležitý, že a i Sarri by mohl ukázat, ví, že má něco po taktických stránce, může ukázat něco víc, může nabídnout něco víc. Není jenom to jeho pojďme hrát můj fotbal. No. Jo, ale pojď ty ukázat Sarri, že nebudeš hrát furt dokola jednu věc, ale dokážeš se i nějakým způsobem přizpůsobit. A myslím, že tohle by zavřel spoustu lidem hubu. Kdyby no, on ale podle mě Sarri je taky presný s tým manažer, který půjde tvrdohlavou za svojím a bude se snažit dokázat, že to, co chce hrát on, je to nejlepší. Přesně. A to je totálně o egu. Prostě v momentě, kdy tlačíš na ego, tak je to v píči. Prostě, to je prostě čistý fanchál, víš. Chtěl jsem to říct, no. Přesně, úplně. Úplně, to je prostě jdu furt dokola, abych ostatním ukázal, že já mám tu pravdu. A přitom to nefunguje aj tak, ale on už len z principu půjde tvrdohlavou, že já musím mít pravdu, vy ne, já musím mít pravdu, víš. Přesně tak. A to je jenom prostě práce s egem, že jo? No. V momentě, kdyby tam měl nějakýho z asistentů, tak prostě nejdeš přes to ego, ale jdeš pro to, co je nejlepší pro ten tým, ne pro tebe. Ten Sarri by tam, z mýho pohledu, by trenér neměl být v týmu s tím stylem, že jdu jim ukázat, že jsem nejlepší trenér. Ale měl by tam mít stylem, jdu lidem ukázat, že tenhle tým je nejlepší. Že tenhle tým je nejlepší. Ale ne z ohledu, že já jako manažer jsem nejlepší, ale prostě, že ten tým je nejlepší a když už bude nejlepší, tak ta vedlejší část je, pochválíme i toho manažera. No. Jo, ale víš, jako, ale jít tam stylem, víš, mě hrozně vytáčí ty vole Sarriho, já když byl fanoušek Chelsea, tak jsem furt úplně ty vole nervní, protože když vidím ty Sarriho tiskovky, kdy oni třeba vyhráli, tuším, že to bylo 5-0, z koho to dali, Huddersfield to byl? No hej, čo dal Higuain dva góly, ne? Yes. No. No a víš, co on dal na pozápasový tiskovce? Tam začal mluvit o tom, že konečně hráli můj fotbal. Ty vole, kdybych byl hráčem, tak mu řekl, že do prdele, víš co? No, ale víš, jak teraz si vezmi úplný protiklad Guardiolu. Přišel prvou sezonu, hrál s tromi stopermi, nešlo to. Hrál so čtyřmi obrancami, hrál tak a hľadal to najlepšie. Stále to menil, víš. Ako majú nejaký ten štýl, ktorým hrajú, ale proste nefungovalo to, zmenil to. Nefungovalo, zmenil to. Mm-hmm. Přesně tak. A práve proto je podľa mňa Guardiola takhle úspěšný. On má jakoby furt svůj styl ale pořád stejný styl, ví, že držíme míč, kombinujeme krátký kombinace, spoustu pohybu a tak, ale mění jakoby formace, ale styl zůstává stejný. Presne. Což je podľa mňa jako klíčový. No a podľa mňa Sarri bez tohohle nemá šanci. Víš, když nebude měnit prostě. Ja si nemyslím, že Sarri do konca roka, ako myslím, roka kalendárneho bude manažerom Chelsea. Podľa mňa ho vyhodia. Podľa mňa taky,
S velkou pravděpodobností, ale 100% nezačne příští sezónu. No, že ještě skoro vyhodí. No, to takhle, právě to je právě otázka, že za mě buď ho vyhodí během sezóny, anebo po sezóně, ale o to, že by začal novou sezónu, absolutně pochybuju to. No, a největší sranda bude, když začne novou sezónu a v oktobri ho vyhodí, víš, to je to. No, tak ještě víš. No, ale jako víš, jako, že v Chelsea bych se ničemu nedivil, prostě no, to právě. Je tak mimo, že bych se nedivil, ale samozřejmě je to úplně špatně, že jo, to prostě. No. Tam jako ona ani není nic moc co změnit, no, tam prostě, když si vemeš teďka, můžeme vlastně přijít, my jsme se dostali k tomu, k čemu jsem se chtěl dostat až v otázkách, ale když už řešíme toho Sarriho, tak klidně můžeme teďka, že tam byla jedna z otázek, kdo by mohl třeba Sarriho nahradit. Mhm. Víš, když se podíváme na ty jména, můžeme se bavit o, mě třeba, co, kdo napadl první, byl Zidane, ale ten tě napadne prostě všude, jo. To je prostě, no, lebo to je top manažer, který je volný, víš. Přesně tak, no. Tak o, ale on je samozřejmě teoreticky možnost. A co jsem přemýšlel o Zidana, tak vem si, že Eden Hazard řekl, že by šel do Realu, kdyby tam byl Zidane. Mm-hmm. A myslím si, že angažování Zidana je poslední možnost, jak zachránit Hazarda v Chelsea. Myslím si, že žádná jiná možnost ho nezachrání, absolutně žádná v Chelsea. No, to dává logiku. Víš, že prostě v lize ligu už nevyhrajou, to je úplně jasný. Evropská liga ve finále nikoho moc nezajímá z těch velkých klubů, tam jenom, že se kvalifikují do Ligy mistrů, ale toho už má Hazard taky dost. A co jiného, on už jako nemůže nic vyhrát. FA Cup, když vyhraje, tak toho taky nevytrhne. Podle mě angažování Zidana je jediná možnost, jak udržet Hazarda v Chelsea. A myslím si, že Zidane už vládol pod Perezom, tak jak se povie, manevrovat na tenkom ľade, vieš, lebo v reále to je podobné jak v Chelsea, keď si vezmeš, vieš. Tam tiež príde pár výpadkov asi von. Čiže Zidane to už vládol, niečo také. Bola by to sranda, no. Lebo kto iný, vieš, kto iný by tam mohol ísť? Jako napadly mě jiný jména, ale to by musela přijít totální přestavba kádru. Víš, napadl mě, mně se třeba hrozně líbí Allegri z Juventusu. No. Takže on mě třeba napadl. Já stále vím, že ten Zidane pojde do toho Juventusu a ten Allegri někde jinde. Já bych se tomu taky jako nedivil, no. Ale třeba Allegri se mi hodně líbí a myslím si, že do Chelsea by seděl. Bude, on má prostě jaký defenzivnější styl, ať se to Chelsea líbí nebo ne, tak prostě oni vždycky byli úspěšní pod těma defenzivníma trenérama. Ať to byl Mourinho nebo teďka Conte. Dimateo prostě. No jasně, nebo Dimateo ještě, že jo. Yes. A víš, oni vždycky zkoušeli Boase, zkoušeli Scolariho, teďka zkouší Sarriho a zkoušeli pořád najít si svýho Guardiolu a hrát takový ten fotbal aka poezie, ale prostě jim to nejde a Chelsea vždycky ty tituly vyhrála s těma manažerama, který hráli ten defenzivnější fotbal. Takže jako reálně, víš, kdo by tam ještě jako mohl být, kromě když si řekneme Zidane, Allegri? No tak Simeone len predlžil zmluvu, ale on by tam úplně pasoval ty Chelsea, víš, tím štýlom, kterým Chelsea... Totál, Simeone, no, absolutně. Úplně. Úplně. A to je vlastně další téma, který jsme chtěli rozebrat. Sice nejdem postupně, ale jsme také přeskakujeme, že Simeone teda prodloužil v Atletiku. Za mě docela překvapení, protože už je v tom Atletiku dost dlouho. No od roku 2011 tam je, no. No právě, to je jako extrémně dlouho a dobře, měl tam prostě nějakou tu výhru v té lize, měl tam dvakrát finále Ligy mistrů, ale víš, přijde mi, že Atletico se třeba poslední 3-4 roky nikam neposouvá. Neposunulo se, no. Víš, že oni už jasně dostali se z toho vrcholu, kdy byli ten, dejme tomu, klub z těch lepších v La Lize a teďka se dostali do té úplné špičky, do té top trojky. Ale víš, přijde mi, že furt jsou druhý, třetí a v lize mistrů se dostanou do toho čtvrtfinále, semifinále, někdy až do finále, ale víš, nevidím tam nikde takovej ten jako extra posun, že jo? Ale víš, jasně. Otázka je, že či tým, že odjde Simeone, či nepríde ještě větší úpadok, víš? Či to právě ten Simeone tým svojím štýlom nedrží všetko pokope. A to já si myslím, že to tak bude. Že v momentě, kdyby Simeone odešel, tak to půjde hodně dolů. Víš. Ale já jsem to spíš myslel ze strany Simeoneho, ale víš? Aha. Víš, jakože ze strany Simeone, že není trošku demotivovaný, protože dvakrát už tam bylo to finále Ligy mistrů. Víš, že jasně už vyhrál tu ligu, ale že jestliže nechce něco víc, možná je to o tom, že on podle mě v Atletiku chce vyhrát Ligu mistrů, pak odejde. Alebo chce být v Atletiku iba. Víš. A no to ne, protože on už říkal, že chce trénovat Inter. Aha. Myslím, že 2-3 roky zpátky to říkal, že chce jako jednou trénovat Inter a že by se rád zkusili Premier League.
Aha, že nemá plány ostávať úplne dlho. Ne. A zase mohlo si to změnit. Říkal to, myslím, 2-3 roky zpátky. No. Ale Inter, já tuším, že i on hrál v Interu, ale teďka bych nechtěl kecat, ale mám taky pocit, že on i hrál ve své kariéře v Interu, stejně jako v Atletiku. Mm. Takže možná, že tyhle kluby, který on trénoval, teda kde hrál, tak by je mohl teďka i trénovat. Zopádně, ale pro Atletico super, že je tam ostal. Ako no jasně, pro Atletico je to fantastický, že jo? Je to paráda pro nich. Tam se nejam nikoho jiného představit, jak Simeoneho, víš. Vůbec, tak on je vytáhl, víš co, oni vždycky byli takový ten, víš, že on je to, já nevím, neumím si ho nikoho tam představit jiného, no. Víš, jakým by hráli, jako ten kádr je hodně kvalitní, když se teďka podíváme, tak prostě ten kádr je top, ten kádr je podle mě minimálně třetí nejlepší ve Španělsku, to určitě, no, jako. No, to je jasné. A teoreticky, nemyslím si, že kvalitativně jsou až tak daleko od Reálu prostě, když se podíváme na ty jména. Současného. No jasně, současného, samozřejmě. Současného Reálu, protože víš, jakože nemyslím si, že třeba dobře, záloha Reálu je top, ale prostě zase v Atletiku je Rodri, Saul Koke, taky totálně top. No. Obranu má Atletico. Obranu má Atletico lepší, gol má taky. No. A křídla. OK, Lemarovi se třeba nedaří, ale Korea taky podle mě. Ještě. No jasně, tam Korea. A taky není to, nejsou to prostě hráči, kteří by byli nějak o moc horší, zvlášť když v Reálu máš Bale, Asensia a podobný hráči, který prostě vůbec se jim nedaří letos, Isco a tak. Tak ale víš, v Reále přijde velká obmena, čiže... Jednoznačně, určitě tam, to je jako jasný, no. Samozřejmě v momentě, kdy tam prostě přijde třeba Hazard, Kane nebo Icardi, nebo někdo, tak to je úplně jiný svět, jo. No tak Icardi teraz už nepochybujem, že prestupí, víš, po tom, co se stalo. Já jsem... Další téma je už... Yes. A tak hezky přecházíme, to se nám ještě takhle nikdy se nepodařilo. Že přecházíme vlastně k dalšímu tématu, což je Icardi odmítl podepsat novou smlouvu, ale už dlouho vyjednává ohledně peněz a furt se mu nelíbí, kolik vlastně by měl v Atletiku dostat a pořád tu smlouvu ještě nepodepsal. To znamená, on ji neodmítl, ale ještě ji nepodepsal a už se o ní jedná víc jak rok. To znamená, že vedení Interu na to zareagovalo tak, že mu odebrali kapitánskou pásku a dostal jí brankář Handanovič. Na což reagoval Icardi tak, že odmítl jet na zápas Evropské ligy, který teďka hráli ve čtvrtek. Mm. Dokonalý kapitán, ale... No, úplně. Kapitán opouštěl loď jako první. No, jasný, no. Ale jako takhle, částečně ho chápu, i když s tím nesouhlasím, jo. Prostě ty vole vzít pásku uprostřed sezóny kvůli tomu, že se dohadují o smlouvě. Víš, dokdy má Icardi smlouvu? Ne, netuším. Já se podívám schválně. A tak myslím, že to bude delší jako rok. Jo, já si taky myslím. Určitě mu nekončí po sezóně, to je 100%. Ale víš, no? Z pohledu toho Inter, chce s ním dát zmluvu, aby mal delší zmluvu a tím pádem aj větší prachy za něho můžu pýtať, víš. Lebo čím hráš delší zmluvu, alebo tam najde nějakou výkupku, alebo hoci čo môžu pýtať väčšie prachy. Lebo podľa mňa Icardi tak či tak odíde. Yes. To jo, ale myslím si, že má smlouvu do roku 2021. To znamená ještě na 2,5 sezóny. Mm-hmm. To není málo. To není prostě málo. To víš, jako, není málo, no. Víš, jako chápal bych, kdyby měl třeba po příští sezóně, kdyby mu končila smlouva. Mm-hmm. Víš, ale takhle... Je to jako dost prostě dlouho, no, já nevím. No ale zase lepší, kdyby si ho mali nechat jako některé kluby, že si nechají na poslední rok vyjednávání, víš, a potom jim hráči utěkají za malé prachy. Ne, s tím jako souhlasím, ale z mýho pohledu třeba ho mohli spíš za zavřenýma dveřma trochu jakoby přitlačit a pokud by teda nechtěl, tak mu dát ultimátum v létě. Prostě v létě buď podepíšeš smlouvu, ale nebudeš. No jasné. Víš, a máš prostě furt 2 roky čas. Čas, no. Což je podle mě úplně, samozřejmě, ne vždycky je to dokonalý, ne vždycky je to ideální. Ono takhle prostě z naší pozice se to říká hrozně jednoduše, ale jako takhle by mělo vypadat asi to úplně ideální jako jednání, protože takhle si, víš, jako by nechceš si, ty vole, teďka Icardi prostě podle mě nebude hrát tak dobře, jak hrál prostě předtím, protože reálně, když nejsi v psychický pohodě, tak nikdy nebudeš na takový úrovni. No, ale nechat si ho zbytočný, lebo si ber, že keď neprestúpi teraz v lete a nepodpíše novú zmluvu, ďalšie leto, keď neberieme zimné prestupové obdobie, v ktorom takí hráči proste málo kedy prestupujú, tak už bude mať iba rok zmluvu. A rok zmluva to už je brutálne scény dole. To souhlasím, to absolútne, ale máš tam tú možnosť ho prodať v lete práve.
No, ale v tomto letě. No, no jasně, ale, tak tady, ale Icardiho víš co, Icardiho vždycky prodáš. Jako. No jasně, ale v dalším letě to už bude dost pod cenu. No, a Icardiho cena je brutálně vysoká. Souhlasím, to prostě to další let už by to byl fail, ale Icardiho, kdyby si chtěl, tak prostě ho prodáš hned okamžitě. To je prostě, tady se ty týmy sesypou na něj. Mm, určitě. Každý by chtěl mít Icardiho v týmu, to je prostě zabiják, on tady prostě, když to trošku přeženu, tak v průměrném Interu, samozřejmě je to nadsázka průměrný Inter, ale v porovnání s týmama, jako je prostě Barca, Real, Bayern, Juve, City, Liverpool a tak, tak prostě víš to, oproti ním prostě Inter není tak kvalitní. No, to je jasný. A přesto tam dává takový extrémní počet gólů. Hmm. A já jsem sám zvedavý, že kde skončí, víš. Lebo veľa týmov potřebuje útočníka, tak jsem zvedavý. Že podle mě je to úplně jasný, že skončí v Reálu. Já to možná ani nepochybuji. Víš, v momentě, kdy má Chelsea Higuaina, tak je to podle mě absolutně jasný. No, keď ho podpíšu, hej. No, ale to je asi... tuto ukážu, ho podpíšu. No to záleží, jestli zůstane Sarri právě, podle mě. No, víš, to, no přesně, toto jsme ještě, na to jsme zabudli. To je, no... Přijde nějaký jiný manažer a prostě pově, že nechce mít... Higuaina ne. No jasně, no. A je producer. No, to je pravda, no, ale hele, za mě stejně, když tě kontaktuje Real, tak tam prostě jdeš, víš jak. No, tak lebo Real je prostě pojem. Tak. Jediná varianta, co mě napadá, kdyby Icardi nešel ty vole do Reálu, tak jediná varianta pro mě je, že by koupili Kanea. A potom by Icardi mohl jít jinam. Ale neočekávám, že by šel Tottenham, ale spíš očekávám tu Chelsea. Víš, že to jsou prostě taky ty šachy, že postupně jeden hráč jde a rozmíchá to celý přes svůj trh. Mm. To terén by určitě nešel po Icardimon. To aj Pochettino povedal, že on si radšej, že oni jsou také pozici, aby hráčov kupovali, ale oni si skôr vychovajú, vieš. Souhlasím. Jasně, ale tak když za Kanea dostaneš 150 mega, tak si můžeš koupit někoho. Ale neočekávám, že by Icardi šel. To ne, to taky ne. No. Souhlasím. Ale určitě by někoho jako koupili. To by museli prostě. Nemůžu tam dát tyhle za Kanea nahradit, já nevím, tyhle nějakým týpkem, který mu je 18 akademie. No, to je jasné, že ne. Ale mohli by to být někoho. Budu na útoku Sona, kúpia nejakého krydelníka, alebo kúpia nejakého útočníka, ťažko povedať. Ale neviem. No, jako teoreticky je to možný, a nebo prostě útočník typu Jovič. Víš, tak nebo Piontek, víš, nebo něco podobné. I ty, co se jim daří prostě chvilkově, ale mají dobrý potenciál a jsou mladý. No, tak ten Jovič dává banány riadně, ty koksou, víš. Jo, jasně, no. Takže právě, víš, takovýhle typ útočníka, který nebude stát nějakou raketu, nebude chtít nějak extrémní plat, ale už ukazuje, že by mohl být dobrý a Pochettino už s ním dokáže potom pracovat. No. No a když jsme u toho... Přeskočili jsme něco. Pochettina. Přeskočili jsme... United. Přeskočili jsme toho víc, tři témata jsme přeskočili. Ale vrátíme se k ním. Mm-hmm. Jenom teďka jsi mi vzal z hlavy, co jsem chtěl říct, sakra. Něco Pochettino? Yes, Pochettino. A teďka je druhá ještě otázka. Jestli Pochettino zůstane v Tottenhamu. Protože, no. Víš, jak bavíme se o tom, že by teoreticky mohl jít v létě do United. A tady je ale otázka, na kterou bych chtěl teďka přejít, což vrátíme se k tomu United v Lize mistrů. A zároveň i pozici Solskjaera, což vlastně se pojí s tou pozicí Pochettina. Takže bych chtěl jenom takhle vzít v krátkosti tu Ligu mistrů, jak prohráli s Paříží, a potom budoucnost Solskjaera, respektive Solskjaer versus Pochettino, dlouhodobá budoucnost. Mm-hmm. Takže něco jako takového, tak jestli můžeš začít jenom s tím United proti Paříži, já si rychle doběhnu pro pití a jsem tady za 20 sekund. Tak povídej něco. A čo mám rozprávat, víš, prostě. Víš, jak povídej o tom zápase, já jsem tady 20 sekund, mám hroznou žízeň. Tak toto je prostě vedoucí váš. A tak čo mám povedať, no tak zápas byl hrozný, to jsme už začali s Lukášem rozprávať. Prostě zranění Martiala, Lingarda, to ten zápas trochu ovplyvnili, ale podle mě ukázali, jakou úroveň má Manchester United v porovnání s tými top klubmi. Jsem zpět. No, akurát jsem hovoril, že podle mě ten zápas PSG byl prostě také zrkadlo pro United, že prostě ano, mali dobrou formu, vyhrávalo se všetko, ale prostě, že United nie je prostě v tej top 5 klubu
aktuálne. Mm-hmm. A ja som bol aj dosť taký šokovaný, že keď tak čítam diskuzie, vieš, tak všetci, no tak nehraje Neymar a Cavani, vieš, 3-0 vyhráme, 4-0, vieš, a také cifry všelijaké. Úplne už ľudia, keby zabudli, kde sme boli pred mesiacom, úplne boli z toho uletení z toho zápasu, že proste ideme PSG rozbiť. A vôbec, veď PSG nás totálne prešťalo, ako strašne. Mm-hmm. Ale myslíš si, že tá Paříž, nebo ta, no takhle, ta Paříž, která nastoupila, byla o tolik lepší než United, který nastoupili? Myslím... Ako myslíš, nebavme se teďka o tom konkrétním zápase, bavme se jenom, tak jenom o sestavě, o těch jménách a o kvalitě toho kádru, který nastoupil. Jasně, zápas dopadl, víme, jak dopadl, prostě Paříž takticky přejela United a nedali jim prostě možnost těch protiútoků. A United jsou prostě zabijáci v protiútocích. Ale do zavření obrany to nejde. V druhém počase, co tam chceš, protiútoky s Matom a s Sanchezem? No a právě, a to je druhý point v tom momentě. A to je právě ten point, kdy on viděl, že tam jde Mata se Sanchezem a Tuchel mohl víc přitlačit, jít víc ven a potom v druhém poločase je víc tlačili, protože kdyby to v prvním tolik otevřela Paříž, tak je prostě zničí Martial tam. Víš, no. Martial s Rashfordem, tak je tam prostě zničí rychlostně na protiútoky. Ale právě kvůli tomu, že tam byl Alexis, který prostě ten nikomu neuteče, Mata taky ne, a jediný, kdo tam byl sám, tak byl Rashford. Rashford s Pogbou. Tak no, Rashford s Pogbou, no. Tak. Lebo keď si pozrieš na stupisky, ktoré nastúpili, on nebol tam až taký veľký rozdiel, ale len ako kto mňa úplne prekvapil, bol Marquinhos, hej, ten, čo v strede poľa odohral, to bolo super. Di Maria, ako sa vysmieval celému Old Trafford, podľa mňa, totálne. Ten ukázal, že jaký je level. Tak Di Maria bol vždycky skvelý. No a proste úplne ako zasmiešne celý, akože všetkých fanúštikov. No vysmiel sa im do ksichtu proste, ak na ňu bučali. Mm-hmm. No jasně, no. Prostě Di Maria. Já třeba Di Mariu jsem měl jako vždycky rád, i když odešel v United tím stylem, který mi úplně nebyl sympatický, ale vždycky, já jsem se ho třeba celou dobu, co hrál v United, zastával, protože podle mě hrál skvěle, i když neměl vždycky vyrovnaný výkony, ale spíš ho zabíjel ten systém, že on jako hráč byl podle mě skvělý. Ty vole, tak si ber, že on je prostě ľavý záložník, hej, stredný, tam hrál vlastně v reále nejlepší futbal a přišel pod Van Gaala a hrál tam možno 6 zápasov a potom ešte behal v rozostavení 3-4-1-2 v útoku. On hral Di Maria v útoku hral. No jasný, to bol úplne bullshit, no. To bol úplne... Proste aj tak mal... Úplne smyslný. Aj tak mal za sezónu, myslím, 13 alebo 14 asistencií. To sa ti aj nesníva, že by nejaký tak hráč z Manchesteru mal 14 asistencií. A to hral Di Maria akože priemerný futbal. Ale zase na druhú stranu... Hej, možno keby tam bol Di Maria, neprišiel by Pogba, kto vie, ako by to bolo, vieš. Ťažko. No, jasne. Ťažko povedať. Všechno má svoje plusy a minusy, ale ještě bych se vrátil k té sestavě, protože za mě třeba ty týmy, které nastoupily proti sobě, tak Paříž nebyla nějak daleko od toho United, který byli. Samozřejmě, pokud by tam byl Neymar s Mbappem, tak samozřejmě, to je úplně něco jiného. Jo? No. Máš tam prostě dva extrémní top hráči, ale ta sestava, která nastoupila, byla podle mě úplně v pohodě porazitelná. A já třeba osobně jsem byl totálně před zápasem přesvědčený, že United vyhrajou. Jsi byl těž ten fanoušek, hej? Víš, jakože já jsem byl úplně v pohodě. Já jsem fakt, protože když se podíváš na ten tým Paříže, který nastoupil, to prostě není top tým. Víš, máš prostě, měl jsem tam ty vole Daniho Alvese, který mu je ty vole 36, jo? Měl jsem tam Thiago Silvu, který má taky vrchol už dávno za sebou. Potom tam byl třeba Verratti, který je skvělý, ale i on se vrátil po zranění. No, v záloze Marquinhos, jasně odehrál skvělý zápas, ale je to stoper úplně mimo svůj post. Kdo tam teďka ještě? Draxler podle mě taky absolutně to není top hráč, ten prostě v žádném velkou klubu nemá na základ ani náhodou. No, a dobře, máš tam potom Mbappého, který je top, máš tam... Kimpembe hrál, Bernat. Tak, ale Bernard taky podle mě není nějak jako top obránce, víš co? Jako je dobrý, ale není nějak extrémně top. A jasně, chyběl Cavani s Neymarem. A víš, ale jakoby reálně ta sestava Paříže, která nastoupila, podle mě nebyla nějak extrémně top. A nemyslím si, že to bylo něco k neporažení. Spíš si myslím, že Tuchel udělal skvělou taktiku a prostě hrál defenzivně
a šel do protiútoku. To je to, co United prostě nesnáší, když někdo proti něm zavře obranu. To je i důvod, proč proti, tuším, že to bylo Burnley, jediný zápas v lize ztratili. Remíza, no, 2-2. No, tak 2-2 jako ztratili prostě, že nevyhráli. Ale bylo to kvůli tomu, že oni prostě zavřeli to před vlastním vápnem a to je to, kde United mají problémy. Ale to je stále iba nejaká taktika, ktorá platí, vieš. To ako na Chelsea platí, že postavíš sopku na Jorginho a Chelsea je polovičná, to isté platí na United. Čiže v podstate môžeme povedať, že Tuchel úplne porazil Solskjaera, vieš. Jednoznačne, totálne. Ja som bol třeba ze Solskjaera dosť frustrovaný ten večer, pretože to práve za to, za co kritizu Sarriho, tak presne to dělal i Solskjaer. Víš, že jemu vyšli skvělé zápasy s Tottenhamem a Arsenal byl tuším ten druhej, kde taky hrál v Diamantu. Skvělý. A i souhlasím s tím, že šel zase v Diamantu. Za mě to bylo správný rozhodnutí jít od začátku v tom Diamantu. Možná bych to změnil, protože bylo všem jasný, že Tuchel to bude očekávat. Víš, že všem bylo jasný, že on to bude čekat. Tak možná bych tam šel jakoby zkusit něco jiného, ale za toho určitě kritizovat nebudu, protože prostě dvakrát to fungovalo, OK, pojďme to zkusit po třetí, prostě není potřeba měnit to, co funguje, ale za co ho určitě musím kritizovat, je reakce na ten zápas. Víš, že v momentě, kdy první počas viděl, že vůbec se tam nic neměnilo, prostě United, Paříž nehrála to, co United potřebovali. Krajní beci nebyli tolik ofenzivní, nenechávali ty prostory za nima a tohle byl problém, který United měl celý první poločas. Jo, plus osobka Marquinhosa na pomku. Jo, tam Marquinhos byl parád, vážně. No, přesně tak, takže tam prostě jsem očekával, víš, něco změnit, prostě poslat tam Lukaka, ale ne místo ty vole, místo Rashforda, tyvo, to jsem úplně kvetl, když jsem viděl. Tak ale to Lukaku už šel ze stavu, kolko, 2-0 už bylo, myslím, že šel Lukaku hore. Ale víš, ale mohli jít spolu, mohlo se změnit rozestavení, nevím, na 4-4-2, nebo to dát na 3 stopery, nebo něco, ale změnit a dát do útoku, víš, zkusit to, že dát do útoku Lukaka, a vedle něj Rashforda. Hrát na dva útočníky. Jak by si to vyskladal, vieš, keď máš už na hrysku Matu a Sancheza, ktorí boli na hrysku od polčasu? Ako by si to vyskladal? No jasne, ale niekto šel o polčas. Neviem, jestli to bol Mata nebo Sanchez, ale jeden z nich šel až o polčas. Obidvaja šli. Sanchez jel ešte vlastne kvázi na konci prvého polčasu už strieda Lingarda. A Mata to je podľa mňa první fail. A Mata šel o polčase. Víš, ale to je podľa mňa první fail. Proč ty vole budeš střídat, když za minutu se píská polčas? Čas a máš čas 15 minut na to si to promyslet. Tak ale asi ho tam chcel, prostě asi nepotreboval rozmýšlet, vieš. Asi vedel Sanchezovi, vieš. No, OK. Jo, jasně, pokud mu věřil, tak jako jo, ale za mě i tak to prostě nedává smysl, protože za tu minutu on se stejně dotkl ani míče. Já bych tam Sancheza jakože určitě těžně, ale já bych tam mal Lukaku a jednoznačně. No, já právě taky, ale i kdyby to byl ten Sanchez, i kdyby jo, tak prostě pořád je lepší než narychlo, protože Martial se zranil narychlo, to nebylo tak, že tam kulhal celý zápas jako Lingard, nebo ne celý zápas, ale Lingard tam prostě 15 minut kulhal a až pak šel dolů. Martial se zranil, byl za čiarou, išel hrať, polčas dohral a to také bylo, že těž... No, právě. Nebude pokračovat, víš, to bylo také otázné. Právě, takže prostě, já nevím, za mě spíš, kdyby si počkal do té šatny a mohl udělat dvě střídání v té šatně. Víš, a on je tak jako tak udělal, ale víš, a o ten poločas už věděl, že to tímhle způsobem nefunguje. A věděl, že když tam... To úplně nefungovalo. No právě, a věděl, že Tuchel prostě prohlédl jeho taktický plán. Takže v tom momentě jsem očekával, že něco se změní, že tam prostě jednak půjde ten Lukaku a změní se rozestavení a prostě v tom poločasu tam vůbec právě nemusel dávat toho Matu s Alexisem. Klidně tam mohl poslat, víš, dát 4-4-2 a mít prostě třeba vlevo Pogbu uprostřed Matic Herrera a vpravo mohl být nějaký střední záložník. Nějaký střední, třeba Fred. A hrálo by se jakoby to, co hraje Atletico. Co čtyřma záložníkama, víš, vedle jakoby takový, ne úplně diamant, ale čtyři záložníci jako vedle sebe, ale hodně blízko. Takže prostě tímhle stylem, víš, a bylo by to něco jiného, co by on zase nečekal. Paříž by musela změnit taktiku a něco by se jenom změnilo, ale jít prostě, to je podle mě chyba spousty těch manažerů. Samozřejmě, víš co, my koukáme na Guardiolu a na takový ty úplně, co jsou v tom topu. A druhá věc, z našeho pohledu... Manažera prostě. No, to je druhá věc. A z našeho pohledu je to jako hrozně jednoduchý. No. Víš, jakože
Daj úplně... tam toho, daj tam toho a čo. Tak. A Solskjaer je v jiný pozici, on je pod tlakem, na něj tam kouká 80 tisíc lidí, další miliony, víš, na něj koukají v televizi. Ještě, a on... ještě bych som povedal, že on vidí těch hráčů každý den, víš, na tréninku, vie čo, ako, víš. Možno vážně Sanchez je dobrý, no ale na tréninku, alebo tak, alebo, no a hele... prostě je zápas a ťažko povedať, víš, on těch hráčů vidí, my těch hráčů vidíme iba 90 minut, on jich vidí každý den. S tím úplně souhlasím, s tímhle. Ale už se mi tolikrát stalo, že prostě byly některé nesmyslné rozhodnutí, že můžeš na tréninku vidět, co chceš, ale nikdy nedáš třeba Fellainiho do střední zálohy, jako dávám Mourinho nebo Van Gaal. Nevím, ty vole, co, můžeš cokoliv podle mě vidět na tréninku, ale nikdy se ti nic takového nestane. Tak ale pozri, stejně tak, ale pozri, víš, Jones kopal rohy, tak jich musel na tréninku kopat dobře, když jich kopal. No, to, ty vole, vem si, ty vole, jak ti může něco takového vzniknout. Tak asi jich na tréninku kopal dobře. No, ty vole. Tak no, asi nejde, no tak, ale vážně. Okej, no, podle mě byl, chtěl by Van Gaal jenom prostě zajímavý, to je celý, jako. Tak ale to je možné. Aby nemohl myslet vážně, to bylo podle mě jenom z prdele tohle. To nemohl prostě reálně myslet vážně, ale víš, jakože, takže částečně, jasně, chápu, že třeba ten Alexis může na tréninku vypadat dobře, ale i tak, prostě, to, co se může změnit, je kvalita přihrávek, pohyb bez míče, střelba, zakončení. A tyhle věci se můžou změnit v zápase, ale co 100% v zápase nezmění, je rychlost. No, jako, on jí prostě nemá, Alexis. Nikdy takže nemá, takže nikdy hned nemá. Bylo jasný, že v momentě, kdy nebude Martial, musí se to nějakým způsobem změnit. Mm. Víš, takže jako z tohohle pohledu mě to třeba u Solskjaera hrozně zklamalo, že prostě už něco takového neudělal. A nebo když už, tak v druhém poločase a vím zase další těžký rozhodnutí a úplně chápu, že ho neudělal, ale prostě top velký manažer ho musí udělat. A za mě, když už to v druhém poločase jako nefungovalo, tak mohl stáhnout jednoho z dvojice Mata Sanchez a poslat tam Lukaka, třeba v 60. Zase? Co by se dal? Co jestli by se dal? Akože išli hore a že by si dal ně dole, hej? Ještě jednou? No lebo Sanchez a Mata šli hore na polčas. No? Že ako ty hej, by si dal dole po 15 minutách, hej? Ne po 15. To si v 60. minutě by si jich vystřídal. No, tak takhle, v momentě, kdyby to prostě nefungovalo a viděl by si, že v prvním poločase se nic nezměnilo a v druhém poločase se zase nic nezměnilo a jediný, co jsi změnil, byly personální změny hráčů, tak jako samozřejmě, je to ta horší varianta. Ta lepší varianta je udělat to o poločas a nebudeš muset je stahovat prostě po 15-20 minutách. No, lebo to ti to hráčovi nepřidá. No si představ, že by Sanchez šel po 15 minutách dole, ty kokso. No jasně, to by ho úplně zničilo. Ale na to musí mít strašnou odvahu, že by si to zrobil. No jasně, obrovskou. Právě je to je právě to, ale podle mě je to zase dělání velkých rozhodnutí. Ale, jak říkám, ta lepší varianta by bylo učit o poločas, ani je tam vůbec nedávat. A... Víš, ale udělat prostě něco jinak. Ale já jsem prostě hrozně velký fanoušek těchhle jakoby drastických rozhodnutí. A to málo kdo prostě... robí, víš. Já vím. Skoro nikto. OK, ale takhle, mně třeba se líbilo, že Mourinho tohle dělal dřív hodně, kdy prostě byl za poločas schopný vystřídat tři hráče, když se hrál na hovno. A Ferguson tohle dělal taky hrozně. Mm-hmm. Víš, že prostě se nedařilo první poločas a on to celý překopal na druhý. Takže jakoby na těchto věcech jsem jako vyrost a Guardiola to dělá taky, on je schopný prostě ještě v prvním poločase změnit rozestavení. Aj dvakrát. No, víš, že to nefunguje, proč ne? No, nefunguje, tak proč ne? No a tam trošku jsme se u toho zakecali, ale co je, změnil se u tebe nějak pohled na Solskjaera tím zápasem a zároveň otázka, jestli by měl teda zůstat, nebo jestli je pro tebe větší favorit on, anebo Pochettino? Vieš čo, u mňa sa nijak nezmenil pohľad na Solskjaera týmto zápasom. Ja som asi tak naladený, že proste je tam do konca sezóny a na konci sezóny to budem nejak bilancovať. A určite nie som za to, ako mnoho fanúštikov, čo čítam po diskusiách, dajme Solskjaerovi kontrakt už teraz a podobne, vieš. To mi príde totálne crazy. Pretože sa vyhralo 12 zápasov. Určite. Nemusíme mu dať kontrakt už teraz. Proste počkajme do leta a uvidíme, jak sa to zmení. Či sa niečo zmení, ako dopadnú v lige, ako dopadnú v lige majstrov, no povedzme si, že už to nevyzerá ružovo. A potom uvidíme, ako ja som od Solskjaera osobne nemal absolútne žiadne očakávania. Čiže zatiaľ je pre mňa stále akože ako pozitívnym zjavom. Zatiaľ určite. Tak to o tom není pochyb, že o tom... Vieš, ale,
Ale ako nijak sa na ní zmenil pohľad, lebo vážne, ja som od Solskjaera nemal žiadne očakávania. Absolútne žiadne. Proste Solskjaer, povedzme si, nemal úspech ako manažer. Nikdy ho nemal. Prišiel do United, oživil to, to je paráda, super. Hral sa pekný futbal, ešte sa aj hraje. Ale nebudem ho súdiť na základe jedného výsledku proti brutálne silnému PSG. Aj keď boli bez najväčších hviezd, ale nebudem to súdiť. Určite to nebudem súdiť. A to je podľa mňa absolútne správne. Víš, že prostě po jednom zápase to nemění nic na tom, že Solskjaer vyhrál předchozích 12. No jasné. Víš, že takhle. Jak jsem říkal, jediný, jakoby, co mě zklamalo, tak byla, že se tam neudělalo nic po té taktické stránce, že to bylo jako takový stejný, ale jinak za mě dost podobný názor, ale neodpověděl si, jestli bys chtěl radši Solskjaera nebo Pochettina. No, jako to jsem tak chtěl povedat, že počkáme do maja a uvidíme. Aha. Ako vážne, to uvidíme. Diplomatická odpoveď. No ale vážne, lebo teraz si predstav, že teraz je 16. február a proste Solskjaer vyhrá do konca sezóny všetky zápasy. Chcel by si Pochettina stále? Ne. No vidíš. A keď Solskjaer prehrá teraz, z Chelsea vypadne v FA Cup, potom prehrá s Liverpoolom, potom ešte zaváha neviem s kým, s Crystal Palace, vieš, a tie výsledky budú stáť za hovno, tak povieš, chceš Solskjaera? Nie. A za mě třeba je dost možná i situace, že třeba skončí na čtvrtém místě a furt ho nebudu chtít jako hlavního trenéra. No, vlastně. Víš, protože čtvrtý místo není to, co by United měli chtít. Ale může skončit čtvrtý, ale hrát se skvělý fotbal, být dominantní. A dostane to. Přesně tak. Čiže proto vravím, je úplně blbost dávat mu kontrakt teraz, keď už máme, vlastně my už máme Solskjaera do mája určitě. Čiže to není také, že nám zdrhne do Norska zase, alebo čo. Prostě my ho máme do mája a nechajme to tak. Do maja a potom rozhodníme. Keď už bude treba rozhodnúť. Souhlasím. Mám to taky úplne ako stejne. Ja len teraz tak úplne do histórie pôjdem. Nikdy som nepochopil jednu jedinú vec. Zaha išiel, myslím, pod Van Gaalom hosťovať do Crystal Palace. Išiel tam hosťovať. Hosťoval... A kto? Kto? Mencach? Nie, Zaha. Aha, Zaha, ja som neslyšil. Zaha išiel hosťovať do Crystal Palace do konca sezóny. Myslím, že to bol Van Gaal. Van Gaal ho po pol sezóne predal. Natrvalo. Jaký má toto zmysel? Počkej, neprodáva Van Gaal, ale prodáva Woodward. No, to je jedno, ale proste on, keď je na hosťovaní celý rok, tak on sa za ten rok môže vypracovať. Možno od druhej polovice, alebo kedy, môže sa vypracovať a potom rozhodneš na konci sezóny, či ho predáš. Lebo on aj tak bude v tom Crystal Palace. Či na hosťovaní, alebo tam prestúpi. Stále tam bude, vieš. Aký zmysel má poslať hráča rok hosťovať a po pol roku ho predať natrvalo, keď ešte tú druhú polku nevidíš, nikdy nepochopím. Čiže to je taký podobný... A teď si to bereš z pohledu United nebo z pohledu Palace? Z pohledu United. Z pohledu United s tým souhlasím. Lebo toho hráča aj tak nemáš, proste to je úplná blbosť. Tak ako by bola dať Solskjaerovi kontrakt teraz. Lebo aj tak ho máme podpísaného do mája, proste aj tak ho máme. S tím Solskjaerem absolutně souhlasím. U toho Zahy je to tak, že to mohli brát, že by se mu třeba přestalo dařit. Víš, že v něm třeba neviděli potenciál a báli se, že by se mu přestalo dařit a už by ho nekoupili Palace. S čímž nesouhlasím. Zaha mal 20 rokov vtedy, vieš, a bol stále obrovský talent, aj keď nehral, ale bol talent. Mm-hmm. Určitě by ho predali. A myslím, že ho predali aj tak za brutálně směšný peniaz. No je úplne nesmyslné. 4-5 milionů hore dole, vieš, to už nehralo podľa mňa. Ale ne, jenom tím jsem chtěl jenom se pokusit jakoby ukázat ten pohled, který mohl mít prostě Woodward. S tím jako já s ním osobně nesouhlasím vůbec. Veď keď prostě... keď se pozrieš teda na Zahu, tak Zaha by hral v pohodě teda v základě v United. No, absolutně, samozřejmě, že jo. A on by tam hral podľa mňa už aj skôr, lebo prostě jasně, United, jo, jasně. United nemá pravého krídelníka, koľko? No, od odchodu Ronalda. No, keď sa stredal s Giggsom, jeden hral naľavo, potom napravo, menili sa tam. No. Od toho hral Tony Valencia, ty vole, Obertan hral pravého krídelníka, Valencia. Nani, Ashley Young hral pravého krídelníka. Kto hral ešte pravého krídelníka? Januzaj. Mm-hmm, Depay myslím, že tam hral, ale ten hral spíš zleva, ale myslím, že občas hral to podpravo. Hlavne, no. No proste, a týchto všetkých hráčov proste by zahal. Rashford tam hral hodne často, Mata. Mm. No ale Rashford je lepší ľava alebo v útoku, Lingard je lepší pod hrotom, Mata proste pravý krídelník v živote nebude, je to pomalý.
nevie driblovať. A Zaha každého jedného z tých hráčov, ktoré sme vymenovali, by bol oveľa, oveľa lepší. Určite, určite, no. Takže súhlas. Nikdy nepochopím jeho odchod proste. No, hele, ja taky som ho nechápal. Ja proste som bol obrovský fanúšek tří hráčov v United. Jeden bol Pogba, a teď se bavím o akademii, nebavím se o Pogbovi teď, jo? I když to zůstalo, ale se bavím o akademii, když byli v akademii, protože to byla ta generace, kterou já jsem sledoval. Byl to právě Pogba s Ravelem Morrisonem. Tyhle dva jsem prostě miloval v rezervě. A byl v momentě, kdy oni dva se neprosadili, tak se mi totálně znechutila rezerva a přestal jsem na ní koukat. Už jsem na ní nikdy nekoukal, když oni dva odešli. Já jsem pozeral tu akademii po nich právě. A to tam byl Januzaj, nebo to bylo ještě před Januzajem? Januzaj. A to bylo to, tak ještě teda takhle. Měl jsem výjimku, že v momentě, kdy začal Januzaj hrát, jakoby nějak řádit, tak to jsem na něj právě se koukal, co jsem se díval jenom kvůli Januzajovi, ale bylo to hrozně malinko zápasů, že on pak hrál už fáčku. Ale jinak právě měl jsem tuhle generaci, že to byl Pogba, Morrison, jo, a ten, a proč to říkám, tak to říkám kvůli tomu Zahovi. Že prostě on, já když jsem ho viděl v mládežnickém týmu Anglie, tak on byl vždycky totální prostě bůh, on tam všichni ničil, no. Víš, a i v té rezervě, když se podíváš na ty sestřihy, co on dělal, to je neuvěřitelný, on prostě byl totální. Stačí si pozřeť. Tak. On prostě zahlabil obrovský talent. A to byl taky třetí hráč, kterýmu jsem extrémně věřil. A myslím, že je prdel, že ani jeden z nich se neprosadil v United. Dobře, Pogba teď, ale až po návratu. Víš, že první musel odejít. No, ja som dosledoval toho Januzaja, lebo ja som ho mal možnosť vidieť. V sezóne 2012-13 on bol v poslednom zápase Fergusona, bol na lavičke, ale nenastúpil. Aha. A ešte predtým v októbri, ako v tej sezóne 12-13, asi v októbri... A jenom ešte víš, proč nenastúpil? No, lebo vyhrávali 5-2 a potom to bolo 5-4, vieš. Yes. No a... Ešte v októbri bol Manchester 18 v spiske Novej Vsi, vieš? Boli hrať, akože prezentovať sa. A bol tam Januzaj, vieš? A ako vieš, tých hráčov veľmi nepoznáš, možno z manažera, alebo z kade, vieš, pozrieš si mena, čísla, kto tam je. I vole, Januzaj, čo on tam vystrájal, to my sme nechápali. To bolo úplne vidno, že Januzaj, to je o 5 levelov vyšší, ako ostatní. A potom, zrazu v maji, posledný zápas Fergusona, vieš, Januzaj na lavičke. Tak jemu to strašne fandil, lebo toto, čo on dokazoval vtedy naživo, keď som ho videl, to bolo brutálne. Dačo. A bol tam ešte aj Pereira, ale ten akože ako nechytal sa na toho Januzaja, absolútne sa na neho nechytal. A to mal vtedy je to iný tým hráča, ale zase, víš, akože... No hej, ale vieš, ako, ja to tak komplexne hodnotím, že vieš, pozeral som na chlapcov 17-ročných, ak hrajú futbal, ale proste to som videl, to všetci hovorili o tom, že tyvo, neviem, osmičku alebo desiatku mal, že ten je jaký dobrý, vieš? To úplne zvedel, že to je talent oproti ostatným. To sme nechápali, čo mu tam vystrájal. Jako jo, ale když sa vieš Pereiru, tak neviem, jestli v tú dobu hrál uprostred zálohy. On hral vtedy záložníka stredného. Ešte by som povedal, že naj, ako toho najviac stiahnutého. Jo, takže šestku, ako jo. Mm-hmm. No a vem si, že proste takovýhle typ hráče sa hrozne ťažko pro normální oko. Se hrozně těžko posoudí jakoby jeho kvality. Víš, to křídlo to je jednoduchý. Prostě vemeš míč a začneš obcházet proti hráče. No jasné. Ale prostě to si viděl na tom, že prostě ten borec je prostě inde, vieš. A boli tam nějaký stopery a tak, ale prostě, a myslím, že Joel Pereira chytal, ale prostě Januzaj bol jediný ten, ktorý prostě povedal si, ty vole, to je machér. No tak jemu som dosť akože fandil, no ale nakoniec to asi nebol až taký talent, no. A nebo neměl dostatečný work rate a talent třeba měl, tak, což se o něm hodně říkalo. Tak. Každopádně, aby jsme se u toho nezasekli moc dlouho, tak další téma. Isco nehraje v Realu Madrid. A co bys mu třeba ty poradil, kdyby ti teďka Isco zavolal? Choď preč. Jak bys mu to řekl, na slovensky? No jasné, tak nevím po španělsky. Nie, ale vážne proste. Ako, keď raz nehraješ pod manažérom, ideš preč. Ak ostane Solari, nebude hrať ani ďalšiu sezónu, ako čo tam bude, sedieť na lavičke Realu? No, alebo na tribúne dokonca? Čiže asi tak. Počkať do maja, uvidí sa. Príde nový manažér, ostane Solari, neostane Solari. Keď neostane, príde nový manažér, 100% bude mať nejakú diskusiu viesť s ním.
ako stúha. No, vieš, proste stále bude nejaká diskusia a proste povie, áno, vieš, chcem hrať taký a taký futbal, pasuje mi do systému, dostane šancu, Isko ostane v Reále. Ako? Ale momentálne teraz proste choď preč, tam ať vieš. No, za mňa taky, no. A tam on proste má problém v tom, že pod Lopetegem byl klíčový hráč. No tak lebo Lopetegi ho, myslím, trénoval, keď bol mladší, alebo niečo také. No, v repre ho trénoval, v repre. No. A on práve v repre ve španielským, ako v Ačku, byl proste nejlepší úplne, nebo ne nejlepší, ale asi nejdůležitější hráč Španělska úplně v té repre, že on tam fakt byl úplně neskutečný. No. A takže se všeobecně očekávalo, že on bude ten prostě nejdůležitější hráč, jenomže Lopetegi mu to úplně nevyšlo. Za mě jako nedostal hlavně ten čas, protože jako to, že přivedli Solariho, není nějaký extra upgrade. Ale veš, v reále nikdy nedostaneš čas, to nemůže dát. Já vím, že ne, ale prostě víš, přivést jako potom toho Solariho, víš, jako, nevím, no ale tak za Solari má výsledky, ale nedá se na to dívat. Mm-hmm. Jo, jako mě Real totálně nebaví, já jako Real už ani nesleduju, protože je to extrémní nuda, prostě Real v letošní sezóně. Má ty výsledky, otázka je, jestli je dokáže mít dlouhodobě, ale jako takhle, pod ním nemá Isco šanci. Prostě Sole hraje defenzivně podobným stylem jako Valverde, chce to tlačit hlavně na protiútoky, což je něco, co prostě Iscovi jako nesedí, a stejně jako Coutinho tam neutíká na křídle, tak to nebude dělat ani Isco. Překvapivě, jako no, to Valverde třeba jednou pochopí, ale za mě určitě měl by někam jít. Sedělo by mu spoustu týmů. On by hrál prakticky, Isco by hrál asi úplně všude. Jo, víš, jakože můžeme se bavit o Juventusu, dokonale by seděl do City, můžeme se bavit o Chelsea v té trojčlenné záloze jako ten nejofenzivnější, ty vole, to by byl jiný bůh tý Chelsea, víš, jakože všude by podle mě hrál. No, asi hej, no vážně, asi všade by hrál. Jakože takhle, třeba kde si myslím, ono záleží, protože zase v City, jak se o tom bavíme, tak momentálně třeba Silva s De Bruynem jsou lepší. Máš brutálnou konkurenci. Víš, to je o tom, že máš brutálnou konkurenci. Že máš brutálnou konkurenci, no, tam. Ale pasoval by tam. 100% by tam pasoval, no. Ale třeba v United si myslím, že by jako nehrál, a tím nechci říct, že United jsou prostě lepší než City, to v žádném případě. Ale víš, vedle Pogbu hrát nemůže, místo Pogbu nemá šancu. Tím chci právě říct, že on je... A budeš tam mať dalšího Matu, víš? No, víš, lepšího, ale ten prostě na ručné brzdě celý život. Přesně. A to je právě, že United by musel hrát místo Pogby, což jako nemá šanci vůbec nikdo. Kdokoliv by přišel, tak místo ho nemůže nahradit. Jasné. Takže to jako ne, ale reálně prostě Juventus by hrál jasný základ, Chelsea by hrál jasný základ, v obou týmech by byl totálně klíčový hráč. No. V Bayernu taky. A tak Bayern, víš, stejně tak v Paříži. Víš, a to už máš 4 top extrémně kluby a všude by byl úplně klíčový hráč. Všude by hrál, no. A nejenom hrál, ale víš, byl by tam jeden z těch úplně nejdůležitějších hráčů. A možná by se mu našli ještě někde jinde město, len keby jsme trochu pozmenili rozostavení těch týmů, kterých hrají aktuálně, víš. Tak, to je druhá věc. Teďka prostě jenom jsem bral čistě, teďka mi to i napadlo, že jsem na tím před videem nějak nepřemýšlel. Určitě je to, napište i do komentářů, kde by třeba Isco mohl hrát a jak by ta sestava pak mohla vypadat. No. Co tu ještě máme? Máme, když až zůstane v tom Španělsku, tak máme tady toho Valverdeho, že prodloužil smlouvu. Mm-hmm. A ještě Simeone, jsme tam chceli, si ho tam nenapísal, ale myslel si, že tam mám být aj Simeone. Už jsme se o něm bavili, ale... Aj? Aha, vlastně aj, už máš zabudol. A já jsem si ho tam dopsal, takže já ho tady mám napsanýho. Aha, tak já ne. Ale... Valverde teda podepsal, tak nějaký tvoje myšlenky na něj, co si... Asi pro mě to je obrovské překvapení, lebo já jsem sám v videu jednom typoval, že prostě, že aj keby vyhrál tu ligu aj čo, že prostě neostane tam, lebo to, čo predvádza, to nie je proste futbal podľa mňa hodný Barcelony. Takže za mňa to je... Ja som typoval, že tam pôjde ten manažer Realu Betis, Setién, vieš? Aha. On je taký dosť progresívny a pekný futbal hraje, čiže ja som tam typoval, že on by tam mohol ísť. Lebo vieš, keď sa povie Barcelona, predstaví si proste krásny futbal na oko. Aha. A proste pod Valverdem... Se na to nedá dívat. To není, vážně. To se nedá. Ako, ja si sem tam Barcelonu pozrem, nehovorím, že nie, ale že by ma toto nějak
akože pohladilo na duši, ako určite nie. No, to ako vôbec. No. Mne třeba zápasy Barcy vôbec nebaví. To je to no. samý, co Real. Vieš, to si pozrieš, to si tam pozrieš, je tam Messi, pozrieš si Messiho a tak, ale všeobecne ten futbal nie. Takže ja som vážne prekvapený, že Valverde ostal v Barcelone. Výsledky má, nehovorím, že nie. No, mne to taky hodne překvapilo a zároveň bych chtěl poukázat na pozici Coutinha. Protože já jsem právě čekal, že v létě přijde někdo jiný, to znamená, že by dávalo smysl, aby Coutinho prostě zůstal do konce sezóny, nebo teď už samozřejmě musí zůstat do konce sezóny, ale aby se počkal do konce sezóny. Ještě a pak se teprve začít do Číny ještě. Je pravda, no. Ale víš, že by se počkalo do konce sezóny a pak by se začalo řešit, jaká bude jeho nová pozice. Ale s tím, že Valverde zůstane, tak to bude mít jako Coutinho hodně těžký. No. Víš, jako já si základ nebo tu klíčovou roli, víš? No on, anebo na křídle, ale tam prostě vždycky bude hrát špatně. No jasně, že bude hrát špatně. A teďka je to otázka, víš, jakože necháš si tam toho teda Valverdeho, ty vole, ale prodáš nejdražší nákup v historii klubu, který no. navíc je pořád, prostě Coutinho je pořád mladý, jemu je 26, že jo? Tak ale víš, Valverde už ukázal, že vie změnit aj nějaké to rozostavení aj tak, čiže stále možno príde s niečím iným, vieš, ak prvú sezónu 4-4-2, o tom si myslíme rozprával vo videu, nie, že hral 4-4-2. Přesně tak, jenomže to se bavíme o tom, že to hrál špatně Dembele. On v momentě, kdy se teďka rozehrál Dembele, tak už nepřejde na 4-4-2 zpátky. No hej. Protože už tam nemáš kam dát zase Dembeleho. Dembeleho, no. Víš, takže tohle, on prostě musí hrát uprostřed hřiště ten Coutinho, jinak nemá jako kam a to je... No jasné. To je jako dost velký problém. A když si vemeš, tak Valverde sice hrál jiný rozestavení, ale stejný systém. Víš, že pořád to byl stejný styl fotbalu. No jasné. A tím chci jako říct, že pořád tam měl Rakitiče jako defenzivního, Busquetse jako defenzivního. Vždycky tam měl prostě dva defenzivní a jednoho středního. A ještě Iniesta hrál, ne? Kvázi z levou zálohu, alebo pravou. Jo, Iniesta vlevo a Coutinho hrál zprava, no. V tom 4-4-2. Případně vpravo ještě Paulinho. Takový hráč, sice ne defenzivní, protože on si hodně nabíhal z druhé vlny, ale hráč, který umí bránit a určitě je směrem dozadu lepší, jak Dembele. No jasné. Víš, takže jako nebylo to křídlo, který prostě na obranu úplně kašle. Takže stále se dá něco vymyslet, uvidíme. Asi tak se zhodneme, uvidíme. Asi jo, no. Ale vymyslet se dá stále něco, stále se může někdo zranit, stále může někdo úplně mu vypadnout forma. Jo, ale to se pořád bavíme o krátkodobých věcech. Víš, nevypadne ti forma na rok. Tak ale víš, Suárez už má 30, kolko? 2? 31 podle mě, ale no, možná no. 31 si myslím. Ťažko povedať, víš. Stále se může něco stát, možná se něco změní a možná Coutinho v letě odjde, víš, prostě. To je za mě dost, myslím, to je dost zajímavá varianta. Jinak Suárez má 32. No, tak jsem trafil. A Messi má 31, já jsem si je prohodil. No. Takže tak, no, jako bude to asi jako hodně zajímavý ještě, protože víš co, Messi ti hrát nepřestane a to, že Suárez má 32, on absolutně nic nemění pro Coutinho, ale vůbec nic. Protože v momentě, kdy nebude hrát Suárez, tak prostě přijde jiný útočník. Víš, ale to neznamená, že se Dembele posune do útoku, ani Coutinho, víš, takže jako tam se nic nezmění to. Ale ja si myslím, že Coutinho ešte ostane v Barcelone. Len z toho dôvodu, že proste on strašne chce do tej Barcelony, vieš? A neverím, že roku a pol, že to vzdá. Nezdá to. Ja taky doufám, že ne. Mne tam proste úplne sedí do tej Barcelony. On to podľa mňa patrí. Ale musí trochu zmeniť ten štýl, akým hrajú, lebo vážne. Teraz to, pre mňa to není Barcelona, vieš? Barcelona stále hrala krásny futbal. Aha. Souhlasím. No. A ještě pořád zůstaneme ve Španělsku. Nechce se nám to vůcit pryč. Teplo je tam prostě. No a máme tady Ramose, který dostal teďka s Ajaxem žlutou kartu. A což znamená, že nemůže hrát teda odvetu proti Ajaxu v Lize mistrů. Ale začalo se tady spekulovat o tom, že prostě už v minulosti, ty jsi mi i posílal to video, kde prostě dostal schválně Ramos žlutou kartu. Bylo to tuším pod Mourinhem, ne? No jasně, že to bylo pod Mourinhem. No. Že mu nějak přišli říct a že dostal žlutou kartu, že se nějak
Řekně to sám, to vyšlí. Kasiasovi přišel asistent, alebo hráč, ten mu dal instrukcie, potom mi dal Kasias Ramosovi a Kšabimu a Kšabi sa vykartoval a potom ještě aj Ramos. Lebo to s Ajaxom vyhrali, myslím, doma alebo vonku vyhrali 4-0. Tým pádom sa na ďalší zápas vykartovali a potom už boli ready. Což je jako asi... Ale podľa mňa osobně, no. To je super vec. Ako nehovorme teraz, keď to je urobené tak, že to je za zdržovanie napríklad, lebo oni tie karty získali nie tak, že niekoho naschval teraz prerúbal cez nohy a ho zranil, ale tie karty boli vyslovene iba za blbosti, že vlastne zdržovali. Čiže on nikomu nič neurobil, dostal kartu za zdržovanie, vylúčili ho a podľa mňa je toto. Veď to je super, akože kvázi taktický ťah. Za mě taky, ale spíš jakoby zdržování je hrozně jako prostě, ty vole, víš, to je hrozně okatý. Ale víš, on vyhrával 4-0, víš, on se rozbehoval na 5, ještě vtedy ty za Mourinha, na 5 na 3krát. On kopal 5 místo Casillasa a on se na 3krát rozbehoval. A vyhrávali 4-0. No jasný. Čiže jako, podle mě je to úplně super, lebo bude ti potom chýbať hráč v odvete štvrťfinále, ti bude chýbať, budeš hrať proti Barcelone a proste ti bude chýbať kľúčový hráč? Ja si myslím, že lidi to hodne řešili z toho morálneho hlediska. Nie, pre mňa to riešili, že to je Real a že to je Ramos. Pre mňa to sa to preto riešilo. Lebo keby to urobil nejaký, neviem, Boris z, neviem, Anderlechtu, tak by to nikto neriešil. No jasne, že ne, to je ako jasný, ale... Boris, čo ma napadlo, Boris, ale to je... Ale za mňa třeba víš, jak to udělat chytřej, je, že niekoho zatáhneš za dres. To je proste automaticky žlutá a nic mu neuděláš, neskopneš ho. No ale si predstav, že ho zraníš pri tom, vieš, jak zranil Salaha. Jak ho môžeš zranit, ty vole, když taháš za dres? Ho nebudeš s ním házet vozem, ty vole. Tak Salaha by rameno zničil. Sice ho ťahal. No jo, ale toho stáhl na zem. No. A ne, že ho podržíš za dres, ty vole. No a tak vieš, teraz čo, necháš, ide okolo teba hráč, necháš ho, pustíš si ho okolo seba a potom ho zatiahneš, vieš, ako to je tiež úplne magorina. Ja bych to takhle udial třeba. Podľa mňa je to zdržovanie ako také kvázi, je to ako viac na oku, že aha, robia to na schvál, ale aha. Je to také... Nikomu tím neuškodí prostě. No, OK. Každopádně, ale co bych chtěl podotknout u toho Ramose, tak já souhlasím s tím, že je to prostě řečený jenom kvůli tomu, že je to Ramos, na kterýho se teďka strhla větší kritika od té doby, co zranil Salaha. Do té doby, víš, že do té doby ho prostě lidi měli v celku i rádi. Teďka to bylo Ramos s tím Salahom. No jasně, úplně, ale co jsem chtěl říct, takže kdyby Ramos reálně chtěl, tak se vykartuje už v zápase ve skupině proti Římu a nemohl by hrát poslední zápas ve skupině proti CSKA, který mimochodem tak jako tak nehrál. Protože už to bylo rozhodnuté. Ale víš, jakože, kdyby to udělal, za mě to vůbec třeba ani neudělal schválně teďka proti tomu Ajaxu. Protože když se podíváš, tak on prostě v pohodě to mohl udělat už proti tomu Římu, nehrál by proti CSKA, žádný problém. Víš, já jsem opravdu neviděl, co zrobil, lebo jsem si to nestudoval ani. Já taky ne, ale jenom tohle mi dává smysl, víš, jenom logicky, kdyby chtěl, tak to uděláš už v té skupině, ale jinak ten zákrok jsem taky neviděl, samozřejmě takhle, je tady ještě druhá varianta, že ve skupině si to nikdo neuvědomil, což mi přijde jako dost blbý, ale prostě je možnost. Ale mohlo se to stát, víš. Tak, mohlo se to stát a potom teda to mohl udělat teďka. A že teda řekli, že OK, tak Ajax stejně porazíme, tak aby se vykartoval a byl na další zápasy. Každopádně, až už to byla jakákoliv z těchto variant, tak za mě jsou obě dvě úplně v pořádku a... Je to úplně jedno. A víš, jakože vůbec bych ho to nekritizoval, nevidím v tom vůbec nic špatného. Ani já, absolutně. A za mě to je ještě super, podle mě. Lebo mať hráča potom v čtvrtfinále čistého, a zvlášť, keď to je Ramos, který prostě ty žlté karty dostává pravidelně, je úplně super. Souhlas, no. Teďka, aby jsme teda trošku vybočili ze Španělska, tak máme Ramsiho do Juventusu plus plat 400 tisíc týdně. Krása. Prosím? Že krásný život. Krásný život. Ale tak, na sváču dobrý. No
Ale ne, co si myslíš ty o tom, že Ramsey jde do Juventusu? Víc bych řešil tu jeho herní část. Ty peníze můžeme taky naťuknout, ale spíš bych řešil, jak se bude hodit do Juventusu a tak. Tak už jsme viac, akože sledovali jsme tu Juventus a viděli jsme, že bez toho Pjaniča prostě tu zálohu oni nemají. Oni tu zálohu absolutně nemají. Ramsey za mě je celkom fajn hráč. Ako já osobně z něho nějak úplně neodpadávám. Mal dobré období v Arsenále, aj góly dával. Myslím, v sezóně 13-14 tam dal dost tých gólov riadne. Yes. Ale určitě posiela dobrá posiela do Juventusu. Ide zase zadarmo, klasika pre Juventus, vieš prostě. Šetríme, kde sa dá. A myslím si, že bude hrať aj v základe. Jednoznačne bude hrať v základe. Pjanic, Ramsey a niekto vedľa nich. Matuidi, Bentancur. Celkom fajn, vystarané. Za mě určitě. A já ho asi podle mě hodnotím jako výš než ty. Že za mě osobně, pokud hraje ve správné pozici, tak je to top záložník. Problém jeho byl dlouhodobě, že ho Wenger cpal do dvoučlenný zálohy, on hrát nemůže. No. Víš, on má problémy defenzivně. To je, on je takovej, když to řeknu, tak je podobnej Pogbovi, samozřejmě má úplně jiný atributy, ale je dost podobnej v některých věcích Pogbovi. Defenzivně je takovej dost laxní, podobně jako Pogba. Oba dva dávají dost gólů, jenom samozřejmě Pogba je jakoby ve všech těch věcech jakoby o něco vždycky lepší, ale jinak jsou si typově hodně podobní. A mně se třeba hrozně líbí právě na té pozici, kde má tu roli nejofenzivnějšího hráče v té trojčlenné záloze. On podle mě bude dávat spoustu gólů, je prostě bojovnej jakoby pro tým, takže za mě ten, co se týče jakoby příchodu Ramseyho, tak já jsem, vidím v tom jenom pozitiva. Víš, jako že pro Juventus určitě, lebo nemá. Plus ten ta jejich záloha Juventusu, to je prostě hrozný, jako. Víš, tam jediný Pjanic, jakoby fakt top. OK, ještě Matuidi s ním, ale víš, jakoby ani Matuidi není úplně že nějak extra top. Je dobré, no, ale už víš, to není to. Věk, prosím? Matuidi má už svůj věk, 32. Druhá věc. Ale pořád je dobrý, jenom víš v porovnání, kdy tam máš Krose, Modriče, no, víš o Busquetse, víš a takové to hráče. Tak Matuidi je v tom dobrý, že on vlastně vie ísť do tých krydelných priestorov, vieš, a tým pádom Ronaldo môže presunúť do útoku a vie si to meniť krásne, vieš. Také falské krídlo hraje si. Že on odmáka za Ronalda, alebo aj za toho iného hráča, čiže v tom je zase Matuidi perfektný. Vieš, však on aj v reprezentácii Francúzska hral takého kvázi ľavého krídelníka. Yes. A v tomhle právě Matuidi jako dlouhodobě nedoceněný. No. A podobný. To máš jako Di Mariu, víš, PSG. To máš také to falošné krídlo, keď utočíš je naľavo, potom se stiahne do zálohy. Úplně jako, že parádní hráček v tomto, hej? Taky, souhlasím. No a právě společně, víš, on, Ramsey a Pjanic, to už je hodně kvalitní záloha. No, to už. Ale víš, teď, když tam běhá Emrečan s Kedirou a Bentancurem, ty vole, no. Tak jako... Bentancur je talent, jo, to, na to bych nezapomínal, ale prostě momentálně ještě není na takový úrovni. No. Asi tak. Nevím, čo viac tomu. OK. Mám tady ještě napsáno, taká, že... Taká věc, že škoda za strany Arsenalu, že si ho nechali odjít zadarmo, lebo ještě například si byl po té sezóně 13-14, tam by ho strelili za riadne prachy. Minulú sezónu by ho tiež strelili za krásne prachy. Čiže len zase škoda pre Arsenal, že im ušli prachy. Tak ako im ušli pri Van Persie, mu im ušli, ty vole, za Van Persieho v top forme, vieš, 20 mega. Čo to je? Vieš, ako vážne proste najlepší strelec z ligy, úplne dávať tam góly a ty ho pustíš do United za 20 mega. Teraz im Ramsey odišiel, Fabregas do Barsi šel, myslím, nepamätám si sumu, ale proste všetky tie odchody tých kľúčových hráčov Arsenálu sú stále za smiešné prachy. Hele, ten Fabregas myslím, že ale nebyl. Víš, akože tam on stál, myslím, že 35 mega, což v tú dobu bylo fakt dost. Ale víš, proste... To už je hrozně dlouho, ale inak souhlasím, s tou pointou to proste souhlasím, jenom toho Fabregasa jsem chtěl připomenout, že... Ako neviem, jaká bola suma, ale proste trapné prestupy. Jako jinak možná smysl Ramseyho místo Fabregas. Teda ne Ramseyho, ale Nasriho. No, tak místo. Ten Chelsea za strašně malé prachy. Yes. Ten šel za 20 do City právě. No, to a ještě jim tam mají
Alex Song odchádzal do Barcy za málo peňazí. Dobrý. No proste strašne veľa hráčov im odišlo, tých kľúčových za strašne málo prachov. A jednak ešte... Myslím, že i Hleb snad šiel takhle úplne za nejaký nesmysl. Tehdy, ako by víš, tehdy bol v základu a šiel do Barcelony za nejaký úplne nesmysl. No, to by normálne až trebalo pozrieť, že urobiť o tom video, že kto každý šiel za málo peňazí preč. To by bolo možná funny. Tyjo. No, hlavne, lebo tam by sme našli podľa mňa dosť veľa hráčov, vieš, takých tých top, ktorí pozrieli. No, mohli by sme niečo také spraviť. A ešte si vezmi, že samotný Arsenal, aký má problémy, vieš, s tými peniazmi, že proste ten Krenke majiteľ nechce investovať, zase neinvestovali a proste sa to točí stále dokola. No jasne, pre mňa je to úplne klíčový, že jo? No a ešte ani z toho predaja hráčov nemajú peniaze, vieš. No, to je hodne blbý, no, práve. A ešte aj Sancheza v top forme mohli streliť za veľké prachy, nestrelili ho za veľké prachy, zbavili sa ho do United, prišiel Mkhitaryan a že by nejak žiaril, zase nežiari, vieš. Čiže... To ne, ale u Sancheza nebolo to náhodou tak, že dostali 30 mega plus Mikyho? Tam bolo ešte 30 mega doplatok. Ja mám taký pocit, že tam bolo 30 plus Miky, ale nie som si istý. To bolo menej, myslím, že to bolo oveľa menej ten doplatok tam. Aha, ale neviem. Tak počkaj, ja sa podívam na Transfer Market. Len kto vie, či tam bude vôbec nejaká suma napísaná. No, to je druhý point. To je taký prestup. Práve u tých výmien to moc není. No. No, to je také dosť, nezodpovedá to realite asi. Ale však schválne, pozri len tak. Ja mám takový pocit, že... No, hele, jakoby píšu tady 35, že byla cena a že celková suma toho přestupu byla 70. To znamená, těch dalších 35 měl být Miky. No, tak potom celkom fajn. Tak to je spíš jakoby fail ze strany United tohle, no. No, tak když si pozrieš na ty výkony, tak určitě. Ty krávo, si myslím, že dáš 70. Ale zase víš, keď si to bral vtedy, tak si byl strašně rád, lebo Miky hral... No, jasně. Miky hral v United, jakože povedme si tušku. A Sanchez hral v Arsenále. Dobre, tá polsezóna pred prestupom bola už možno slabšia, ale z dlhodobého hľadiska hral Sanchez v Arsenále totálne parádne, vieš? Yes. Tak on bol jednu chvíľku najlepší hráč proste, že jo? No, čiže po bitke už je teraz každý generál, no ale nevyšlo proste. Alebo respektíve možno nevyšlo. No, podľa mňa už nevyšlo. No ani podľa mňa, ale tu musí byť taký trochu pozitívny. Jo, seš taký politik. No, lebo potom všetci kritizujú, že som negatívny a že sa vytáčam, vieš. Musím byť pozitívny. Že sa co? Vytáčam sa, že som nervózny, nadrbaný. Vieš. Tyfo, aha. Jdeme na otázky? Ešte máme Mourinho, ale jak chceš ty? Jo, vidím, no. A tak jako můžem to zmínit, když už to načal, ale teď nějak, jak to čtu, tak mi to přijde hrozně nezajímavý. No, ale můžeme... Keď to připravuješ na poslední chvíli. No, tak já to dělám vždycky takto, jenom si prostě vybereš ty témata, ale spíš po tom, co jsme rozebírali, tak to mi přišlo jako spoustu zajímavých věcí, víš, že jsme tady dávali. Ale jinak při tom Mourinhovi můžeme, jako máme tému napísanou, že Mourinho bude mať vlastný požad v ruské TV. Požad, tak to neviem povedať po česky, vieš, po to vaše rozmekčeniam, vieš, to čo aj za písmeno, proste. No, pohoda, povídej dál. No, ale tam by som skôr povedal, že teraz akurát tesne predtým, ako sme zapli podcast, tak dávali na Facebooku, že Mourinho už na vyhazovoch zarobil 65 miliónov libier, vieš, proste. To je aký biznis, proste. Ty kráľ, 65 mega libier, kolik to je na český třeba? Fú, tak to neviem, tak krát 30? Ja to schválne skúsim nejaký prevod měny se najít na Google. No, ja ti to prečítam presne, že koľko kde zarobil, hej? Na... Okay. Na tých vyhadzovoch, lebo viem, kde som to presne videl, na ktorej stránke. Ale proste vieš, zarobiť 65 miliónov na tom, že ťa vyhodia z klubu stále po troch sezónach, to je krása proste. To je ono. Proste... A kde je tady Liberat, jo? Mourinho. Mám to. On tady není Libra. Hele, nemáš to v eurech? Tak daj 70 alebo 68 miliónov eur. To je jedno, veď Libra už nie je tak silná proti euru, čiže je to jedno. Orientačne aspoň. OK.
No ale prostě, v Chelsea 2007 18 mega, v Reále 2012 17 mega, v Chelsea 2015 12,5 mega, v United 2018 15 mega. No a víš, kolik to je dohromady na český? No. Miliarda 800 milionů. Krása, prostě. Tak to je v píči, ty vole. Tak se robí biznis. Ty vole, to jsi našel trénovat, ty vole. No. No a prostě, tak to je. Len tam prídeš, podpíšeš 6-ročný kontrakt, jak dali Moesovi, po pol roku sa necháš na schvál vyhodiť, vieš, a čistá rýža. Čistá rýža, ty vole. No, zajímavý. No, ale, že, len si zober, že Moesovi končí kontrakt s Manchesterom toho roku. Kdy? Toho roku, ako kvázi, vieš, keby ostal. Aha. Tak toho roku mu končí kontrakt s Manchesterom. To je nesmysl, no, prostě 6 let tě platí za to, že nic neděláš. No, to je krása, to je krása. To je fajn, no. Ale, a tak proč ne? Když si tu smlouvu dokážu vybojovat, tak proč ne? Vždycky to máš jako zase za nějaký zásluhy. No a hlavně Manchester je blbý, že mu dá novou smlouvu po roku a půl. A no jasně, přesně tak. Ale ať už se bavíme, co se týče Moese nebo co se týče Mourinha, tak vždycky musíš předtím, než takovýhle velký kontrakt dostaneš, tak musíš udělat něco, co nikdo jiný jako neudělal, když jak to myslím. Ale víš, on tomu Mourinhovi ještě. Víš, on dostal smlouvu po roku a půl. Proč nedostal tu smlouvu po 2,5 roku? Kde by Mourinho odišel, keď trénuje United? Nikde by neodišel. No jasně, že no. A prostě mal by už iba rok kontraktu, dostal by nie 12 mega, ale dostal by 4 mega, dajme tomu. No jo. A oni mu dajú novú zmluvu po roku a pol na ďalšie 3 roky a potom po pol sezóne zistia, aha, tak Mourinho je zástrek, keď sezóne slabý, tak vyhodíme ho a dáme mu 15 mega. To je, dáva zmysel proste, totálne. Ale Woodward má peniaze. Je to občas fany, no. A už som zas vytočený, no poďme ďalej na otázky. Negativní vlko. No tak, tak. No, hele, jdem na otázky. Má Chelsea budoucnost pod Sarim? Ne. Taky ne. A kdo by mohl Sariho nahradit, už jsme řešili. Mm. Takže to asi nebudeme znovu rozebírat. Co si myslíte otázka je super. No. Co si myslíte o Lukakovi v United? Měl by odejít na hostování? Prostě, proč by odešel na hostování, nechápem, víš? Já nevím, ale prostě to tam bylo, tak jsem to vybral. Je fakt, je to Crystal Palace sbírat formu, a nevím. Ne, jako samozřejmě nepůjde nikam hostovat, to je jako jasný. Ale co si myslíš o něm jako United? Prvý rok velmi dobrý, tento rok velmi slabý. Ale strašně slabý, velké zklamanie pre mňa. Ale Tak uvidíme teraz zranený Martial, zranený Lingard. Pod Solskjaerom tie góly už konečne aspoň nejaké dal. Má teraz veľkú šancu sa chytiť. Dúfam, že sa chytí, lebo ja som si ho vážne za ten prvý rok obľúbil, ale Teraz, čo predvádzal túto sezónu, jak vravím, veľbek na steroidoch proste. Vážne. To bolo katastrofa. Ja som slabšieho útočníka, jak som vravil veľakrát. Ja som tými výkonami, ktoré predvádzal teraz, v tom októbri, novembri, ja som vážne slabšieho útočníka v Manchesteri nevidel. To bolo des a hrôza. Prvý dotyk horší ako ja, to už je čo povedať, vieš. No jasný. No. Ako katastrofa, ale ako ja mu veľmi fandím, lebo ja som dlho rozprával, že Lukaku je jeden z najlepších hráčov United, lebo drel a vracal sa, ty vole, v 10. minúte vidíš Lukaku a na krídle, vieš, proste bojuje za ten tým a tak, čiže ja mu v tomto smere fandím, ale musí sa dokopy, lebo to, čo predvádza v tej sezóne, to je strašná bieda. Jo, dává smysl a za mě určitě Lukaku by neměl nikam chodit. Já jsem 100% za to, že by měl zůstat. No, jasně. O hostování samozřejmě se nemá smysl bavit, ale dá se tady bavit o přestupu, víš. Takže... To nepřipadá do úvahy. Tak, za mě taky ne. Za mě určitě by měl zůstat, ale ne jako hráč základu. Jako náhradník za mě určitě jo, s tím, že to nebude náhradník ve stylu, že bude hrát jednou za 5 zápasů, ale bude pravidelně každý zápas nastupovat aspoň z lavičky. Nebo ne každý, ale prostě v 90% těch zápasů nastoupí. Někdy z lavičky, někdy v základu, ale aby ten hlavní útočník už byl prostě Rashford a změnil se trochu ten styl fotbalu. Pro mě Lukaku je výborný hráč, ale kvůli jeho práci s míčem nemůže být podle mě top útočník, nebo ne, být klíčový útočník v top klubu, který chce hrát o ligu a ligu mistrů. Ale zase na druhé straně, keby ty šance, které mal, lebo on nikdy nebyl dobrý do kombinace, víš, nebyl nikdy dobrý, musíme,
ale tu prvou sezonu dával góly. Ale ani tak jich nedal, víš, jakože takhle. To 20 v lige, keď dáš, to je na Premier League celkom fajn. Ale takhle, ano, dali hodně, ale pokud teda nejsi dobrý v kombinaci, tak prostě musíš těch gólů podle mě dávat extrémně hodně. No, víš, jakoby, podle mě těch... A on nehraje ani dobře a ještě ani ty góly nedává, víš. No a to je právě problém, protože za mě Rashford je schopný dát 20 až 25 gólů, plus má mít tu kombinaci. No jasně. Víš, a to já v tom hledám. Prostě vždycky se, jako každý prostě trenér nebo manažer, vždycky se snaží najít tu dokonalost. Víš, že vždycky OK, někdo ti dá goly, ale chceš k tomu ještě tu mezihru, něco jako Harry Kane. To je prostě podle mě... No, prostě to máš jak s Berbatovom. Berbatov dával těž goly v Manchesteru, ale prostě Berbatov ti nikdy nepobehol, víš. Tak, a to je přesně ten problém druhý. No. Takže jo, je to vždycky, každý útočník má jako něco, ale za mě Lukaku skvělej, co se týče toho, že by mohl hrát. Prosím? Co se týče, a nevím. ale ne. Zaváhal si. No, povedz. Ale, zaváhal, ale tak co se týče toho, prostě je rychlej. A je. Co se týče nějaký stavby těla a práce toho, že ne vždycky Rashford se dokáže prosadit proti těm nejsilnějším obráncům. Ale já bych zase tak povedal, že na to, aký je Lukaku velký, aký je silný, vyhrává strašně málo soubojů. Strašně málo soubojů zády k brance vyhrává, abych tě upravil ještě. Tak. To je dost podstatný, protože tak. Když ve vápně je prostě zabiják, tam je nezastavitelný. Tak. Ale zády k brance, souhlasím, tam je hrozně špatný. Na to, aký je vysoký, však má skoro 1,95 m, vieš, strašně silný a prostě vo vzduchu hlavičku, tak nič. Ako v tomto strašně slabý. Jo, ale abych to nějak asi uzavřel, tak za mě ano, měl by zůstat, ale ne jako hlavní útočník. To věřím momentálně, ne momentálně, ale dlouhodobě věřím teď už Rashfordovi, který ukázal, že na to má, plus má ten point, že může být ještě velice dobrý v kombinaci. To znamená, že máš jednoho útočníka, máš útočníka, který má potenciál dlouhodobě být fakt úplně top, třeba top 3 na světě. Mm-hmm. Což Lukaku nikdy nebude. On může být třeba top 10, ale tak, top 3 nikdy nebude. Tak. A další otázka, je Marcos Alonso top hráč a měl by hrát v top klubech? Tak já, Marcos Alonso, no tak to je riadne těž. Jaj. Toto, ako on dokáže horiť na tej ľavej strane, vieš, to je neuveriteľné. No a OK. Třeba směrem dozadu, ale směrem dopředu zase žádný... Tak to mi super, víš, jak prostě, však jeho vidíš takedy vyšší jak Hazarda, víš. Aha. Jako v tomto směru je dobrý, ale aj kopacou techniku má výbornou, tomu nemůžeme zobrať, ale dozadu, keď hraješ s Hazardom na ľavej straně, hraješ ještě s Alonso na ľavej straně a to už je průse. Ale za mě třeba, on prostě patří na pozici wingbacka. No. Víš, kdy má za sebou větší jistotu? Ještě jedného hráče za sebou, víš? Tak, protože ve ty střelený obraně je to fakt pro ně složitý. On jenom dozadu je hrozně špatný, navíc je dost pomalej. Tak to je těž celý život na ručné brzdě, víš? No. No ale vážně, to je prostě pomalý, nevracia se hory a když ještě máš Hazarda, který se ti už vůbec nebude vracať, ta ľavá strana je strašně príchodná. Pardon. Ta pravá strana je pravá strana z pohľadu útočiaceho hráča je strašně jakože výhodné cez ně útočiť. Aha, souhlas úplně, no, právě. A ještě je tam David Luiz, hej, to je těž těleso. No, ten sebe, záleží, jak kdy má svůj den, no. No, čiže v tomto smere jako nehovorím, že je zlý hráč, nie je zlý hráč, ale dosť horí, dosť veľmi horí. No a aby jsme odpověděli, tak měl by hrát v top klubech? Tak hraje v Chelsea. Chelsea je celkom top, ne? Jo. ale jo, nebudem tady dělat. No, tak víš. Jo, ne, však stranda, jasně. Co si myslíte o Lobotkovi v Celtě Vigo? Může se někdy dostat do top klubu? Může, ale teraz byl po zranění. Aha. A myslím něco s členkom. Já ho nemám nasledovanýho, takže já... Dovtedy, akože, čo sa týka Slovensko nemá lepšího defenzívneho alebo takého stredného záložníka ako vyslovene. Vôbec, absolútne nie, proste Lobotka je v tomto najlepší slovenský ako hráč.
Čiže je dobrý, len teraz bol, myslím, zranený dlho, asi 5-6 zápasov a od toho zranenia nehraje plnú minutáž. Čiže asi trochu do toho musí dostať. Tiež nesledujem celtu, čiže takto neviem zhodnotiť, ale proste po tom zranení, čo mal, momentálne nehraje základ, čiže asi by sa trochu musel ustáliť v tom základe opäť. A prvú sezónu v Španielsku mal úplne super, spájal sa s Tottenhamom, neviem s kým každým, čiže myslím si, že teraz sa musí trochu dostať opäť do základu a že môže ísť kľudne aj vyššie ako z tej Celty. Určite môže ísť vyššie ako z tej. Jo, kľudne taký tým ako Tottenham. Proč ne? AC Milan. No, ako má na to, rozhodne má na to, len bol zranený a potrebuje sa opäť dostať suverénne do základu, ako bol minulú sezónu a do zranenia. Dobře. A kdo bude nejlepší střelec Premier League? O naše, nebo moje oblíbená typovačka, kde já to úplně miluju, to typování. Typoval jsem vo videu vtedy Kanea, ale teraz typujem Aguera, keďže Kane se zranil. Na jak dlouho ještě Kane zraněný? Už teďka mu bude končit to zranění, ne? Nemal to až do polky marca? Ty vole, nevím. Ten váš mesiac, březen, či jak to je, marec, ne? Je to marec, no. Brezen, nebudem to rozprávať sa tým vašim R, ale tak, vieš. Hele, ja mám takový pocit, že... Ja sa podívam, ale vydrž. Mne sa zdá, že tak to bolo. Že do polky má, alebo to Ali bol do polky marca. Že zná. Popravde, ako si to nepamatujú, kdo z nich práve. Ale... Ale myslím, že oni tak rovnako mali im to zranenie končiť, pokiaľ viem. Já, jeden z nich to měl končit dřív, ale nevím kdo a ono to tady není. A počkej, já se podívám ještě na Transfer Market, tady to není napsaný. Na Physio Room si to pozri. Aha, tak se mrkni ty, já jsem na té stránce nikde nebyl. Ale mně se zdá, že to bylo... Zapomněl od tebe, že jsi mi říkal, že tam hledáš něco. Hej, ale myslím, že do polky toho marca by to malo být, neboli března. Aha. Tottenham. Harry Kane 23. február píše. Hej, dokonca o ňom sa vyjadril. No, takže by som mal to... No, že he is nearly ready to play. Aha. Teraz ešte v nedeľu hrať nebude. Ani v stredu. Ale potom by mal, proti Burnley by mal hrať už prvý zápas. A za mě teda, já jsem si tohle chtěl ujasnit, ale za mě to bude Kane nejlepší střelec. Tak on má ty závěry sezóny stále dobré, no. A prostě on je lepší, konstantní, nebo je konstantnější než Aguero, abych to řekl. Aguero má fantastický ty velký zápasy a pak má období, kdy je prostě schopný úplně ty týmy rozbíjet. Ale nemá tak vyrovnaný výkon jako Kane. Kane je v tomhle totálně unikátní, že má prostě ty výkony hrozně, hrozně vyrovnaný dlouhodobě. Takže to asi tak. Uvidíme. A... Počkej, ještě se nepodívám. Je Fred to hráč, láska. Jinak, aby jsme jenom došli k těm gólům, jo, tak má Aguero 17, Salah 17, Auba 15, Kane 14 a potom je tam Hazard, Mané, Sterling po 12. To znamená, že Aguero má teďka teda 3 góly náskok na Kanea, s tím, že ani jeden nevěříme Salahovi ani Aubovi. OK, můžeš další. Je Fred to hráč? No way. Tak mali jsme veliké očekávání, ale zatím hraje strašně slabo. Asi tak bych to zhodnotil. Taky za mě... Je to další téma z United, takže se v tom nechci úplně tak tolik pitvat, protože aby jsme nerozbírali moc dlouho. United každopádně určitě obrovský zklamání o toho, co přišel. Na něm je vidět, že má techniku, ale má problém s tím, že prostě je hrozně pomalej v práci s míčem, což znamená, že... Práce vedal vůbec prostě. Tak, no přesně, ale to právě tím chci říct, že často se mu právě stane, že on nekouká moc okolo sebe a pak mu právě hráči prostě vypíchnou ten míč a je to hrozně nebezpečný. Za mě... Já bych na ním ještě nelámal palicu. Je první rok. Ne, to ne, ale já jsem odpovídal jenom na otázku, jestli to hráč není. Tak to, jako ale to neznamená... Ne, jdeme dělej. ale to neznamená, že nemůže být, víš jak. Tak. Je mladý.
Ale takhle, abych to jenom vrátil ještě, tak určitě z něj nebude druhý Fernandinho. Je to prostě úplně jiný typ, to jsem někde četl v diskuzi, že bude druhý Fernandinho. To je hrozný bullshit. Tak začínají na FR, víš, tak možno. No a oba dva šli ze Šachtaru, víš co, takže vlastně určitě prostě. No, hej, to je prvý, hej, prostě. Obě dva jsou ze Šachtaru, tak ten musí být věc. Stejný, no jasné, no, jasné. No. Ještě lepší. Proč má Bayern? No, hovor ty. Pojď. Prečo má Bayern takhle kolisavú formu? Ako z dlhodobého hľadiska forma kolisava nie je. V tomto, tejto sezóne je kolisavá forma, ale tak to sme už doskrát, myslím, rozprávali, že proste tam musí prísť tá obmena. Že futbal, všetko je vlastne v nejakých cykloch, funguje a tak. A proste Bayern už mal takýto ešte predtým, ako tam prišiel Henkes a tak. Proste aj oni boli trochu mimo toho. Potom ich vytiahol, boli úplne top, boli najlepší v Európe. Teraz prišiel úpadok, potrebujú vlastne vymeniť tých hráčov, obmeniť to a proste zas budú hore, dlho budú hore a zas budú dominantní v celej Bundeslige. Čiže podľa mňa to len skončil nejaký cyklus im, príde nový. Asi tak. Souhlas, asi k tomu není nic co dodávať. No, ako? Situace ohledne Loftuse, zase nieco, co už sme niekoľkrát opakovali. Prostě Loftus by měl hrát častěji, nehraje, protože Sarri. Asi není nic moc tomu, co dodávat. No. Nevím, prostě Loftus by měl hrát a minimálně, pokud nic, tak by měl odejít na to takový to klasický Chelsea hostování. Dovíte se. Ale ne, tak jeho bude chtít každý v Premier League. Jakože i ty týmy jakože trošku na lepší úrovni, ne ty, co hrajou o sestup, tak budou z Loftuse úplně nadšený. Takže on podle mě měl jít na hostování, protože nehraje v té Chelsea. Nechápu, že nešel už v lednu, když mu teda Sarri stejně nedává šanci. Podle mě už nepojde na hostování, podle mě už přestupí natrvalo. No a nebo, no, a to je druhá. A nebo druhá varianta, prostě odejde Sarri a nový trenér už mu nové bude dávat příležitosti. Tak. A myslíte super, si... No? Super otázka, no čítaju. To jsem tam schválně, no. Myslíte si, že Agüero bude patřit k top útočníku? Ty vole, to mě fakt zajímalo, kdy bude patřit, když mu je ty vole 31? Tak potenciál to má, víš. Teďka je top. Tak vole, to jako víš, jako, že bude patřit. No, takže teďka... Toto má, mě zarazilo na té otázky, že bude patřit. Já to nechápu, víš, to je, jak kdyby to byl 20-letý kluk, který teďka mu vystřelil zápas proti Chelsea, ty vole. No. Víš, že Agüero už tyhle 10 let dokazuje, že je na to úrovni. No a v Premier League myslím 8 alebo 9 alebo koľko a proste stále má 20 gólov minimálne. No. Čiže on je blázen, no. Plný blázen. Bude patriť? Bude. Bude, no, akože tak ako patrí už teď, tak jenom asi, jako, neviem. Ja som to tam spíš dal, že mne pobavila ta otázka, no. A má Tottenham na to, aby vyhrál titul? Fú. Není to jako jednoznačný ano ani ne, ale ty vole. Tak myslím si, že mali dosť tú, akože ťažké obdobie, zaka zvládajú výborne. Nemajú Aliho, nemajú Kejna, ale proste zvládli to. Oni porazili Dortmund, dobre to je Liga majstrov, ale v Premier League vyslovene nejak nestratili, čo je pre nich super. Čiže to najťažšie obdobie už za chvíľu majú za sebou a keď sa im vráti Kane, tak to môže byť celkom fajn ešte. Ešte môžu potrápiť. A kľudne môže nastať niečo také, ako raz bolo v La Ligue, bila sa Barcelona s Realom a vyhralo Atletico. Toto môže byť presne taký istý prípad. Vieš, proste Tottenhamu nikto neverí. Oni, na nich nie je tlak. Vôbec, no. Vôbec, vieš. Tam sa rieši, či vyhrá Liverpool titul po 28 rokoch, alebo či to zás Urve Guardiola. Ale Tottenham nikto nerieši, by som povedal, že je dosť ešte podceňovaný. Aha. A ještě si vem, že ztrácí jenom 5 bodů na City. No, veď právě, ale jich nikto absolutně nerieši. Čo je podle mě velké plus pro nich? Určitě, určitě. No. Je to... no a bude to ještě hodně zajímavý. No. Já osobně si nemyslím, že vyhrajou, ale myslím si, že mají na to, aby vyhráli, ale no. Já jim fajn. Jakoby... Já mám jejich vlajky vyvesené už na izbe. Prosím? Já mám jejich vlajky vyvešené po izbe už. Koho? Tottenhamu. Proč? Tak prostě vieš, budeš fandit City a Liverpoolu, vieš, keď si fanoušik United. Jo, takhle, jo. Proč by si tam dával vlajky? Já jim fandím, hrozně jim fandím. Ne, já taky, samozřejmě, já miluju prostě Pochettina. No. Takže pokud Tottenham hraje proti komukoliv jinému než United, tak já jim extrémně fandím. Asi tak. Takže tak, asi bych to řekl. No.
Super otázka, další zase. Tu jednu otázku teďka přeskočím. Na to přeskočím. Bude nějaká série s českou nebo slovenskou ligou? Nebude, protože Vilko nesleduje Slovensko. Já sleduju Česko, ale úplně minimálně a určitě o tom tady nebudu machrovat, takže už jsme to asi několikrát říkali, jenom takhle v rychlosti prostě chci říct, že nebude, protože furt se na to někdo ptá. Teďka bude asi kámo 4 otázky třeba, jestli bude něco z české ligy, víš? Ako ono tak, víš, keby to malo zmysel robiť, tak by sme to robili. Vezmi si, že zrobím teraz, neviem, článok, neviem, Slovan Bratislava utočí na Ligu majstrov, alebo neviem, hocičo proste, neviem čo. No. Koľko by to malo klikov? Koľko ľudí by to pozeralo dokonca, vieš? A nevím, no. Tak jakoby lidi by se na to podívali, já se by to nedokoukal, se spíš na to podívají jenom kvůli tomu, že jsme to vydali my, ale reálně to nezajímá. Veď o tom přesně vravím. A jako robit něco, co někoho nezajímá, nebaví nás, no. Nic z toho nemáme, nebaví to vás, na co to budeme robit. A tam je ten primární point v tom, že v momentě, kdyby to jednoho z nás bavilo a nemělo to ty views, tak je to v pohodě. Prostě třeba tohle no. Rozkecáno taky nemá views. No. Víš, jako, že to má většinou, nemá to, má to většinou po 10 tisíc, jo. Což je prostě pro mě v momentě, kdy je to po 10, tak je to jako úplný prostě na piču úplně. No je to propadak. Takže a taky to, a děláme to pravidelně, a děláme to každý týden, ale je to něco jiného, protože nás to fakt baví. Mm. Takže asi tak a já jako určitě nic nebudu dělat o české lize, jako vůbec, to jako nepřichází v úvod. Ale víš, co se mně páčí, že prostě urobím já nějaké video a píšu mi, že zrob video o Spartě Praha, víš, albo Plzni, víš, tipo, čo já víš. No, jo. To je fakt, to ještě mě se budu ptát na slova, abych udělal. No, je to možné. A předposlední otázka, ale to je teda na mě, ale vezmeme jí oba. Prážo, hodně disuješ Benzemu, nezměnil si na něj názor, letos 19 gólů dal. Tak podle mě to, že dal 19 gólů, je super. To si se zasekol, alebo nám to vypadlo? Vypadlo asi. Co jsem řekl naposled? Že je super, že dal 19 gólů. Jo, je super, že dal 19 gólů, ale je to prostě útočník Realu Madrid. A jako 19 gólů, dobře, nejsme na konci sezóny, uvidíme, kolik bude mít na konci, ale podle mě to není jako dobře, je to dost, ale není to jako víš, jakože nic extra, z čeho bych se měl posadit na zadek. Ale jako posledné zápasy hrál Benzema velmi dobře. Mně se páčil. Já jsem viděl nějaké posledné zápasy a mně se páčil. A hlavně tím přínosem v medzihře a tak byl super. A je proti Atletico. Jo, ale mně se vždycky líbilo v té medzihře. O tom žádná. Ale jako pokud se budeme bavit o tom, že hlavní útočník Real Madrid, tak prostě musí pravidelně dávat 30 a více gólů ve všech soutěžích. Prostě v lize jich má letos zatím 10. Mhm. 10 je extrémně málo. A to i kdybych chtěl teďka prostě v lize mít aspoň tu 20, která je taká jako minimální v lize, prostě když jsi top hráč, tak prostě by ses musel bavit o tom, že by střelil teďka stejný počet gólů, jako střelil doteď. Prostě víš, a má už nemá zase tak moc času už. Ale víš to, víš, keby tam byl Ronaldo by dával ty góly, Benzema by dával popri ňom tých 20-25 a možno aj pohľad na Benzemu by sa trošku zmenil. Lenže tým pádom, keď oni nemajú hrať iného tam hráča, ktorý dáva góly, všetka pozornosť ide na Benzemu a keď už ani ten nedáva góly, je z toho brúser. Souhlasím. A to práve bylo to období, kdy Benzema měl tohle, že dával ty góly, hral s Ronaldem, tak to bylo super. Jenomže poslední dobu, třeba minulý rok dal 5 gólů v lize nebo 4 nebo kolik. No, bylo slabé. Ale bol tam Ronaldo, vieš, že... No jasné, určitě, no. Takže asi tak. A poslední, má Mahrez na to, aby hrál v základu City? Ne. Taky ne. On podle mě nepřišel, prostě hráč do základu. Přišel kvůli tomu, protože Guardiola viděl, co se stalo v minulosti ze City, že vždycky vyhráli titul, pak nikoho nekoupili a přišel úpadek, takže přišel na to, přišel kvůli tomu, aby byl na hráče větší tlak, na ofenzivní hráče, aby měli zdravou konkurenci mezi sebou. Já jsem to povedal zkrátke, nie. No, nie, prostě, nemá na to, že by dal. Nie, prostě. Ale jo, ale souhlasím, taky dá se to říct prostě jednoduše, ale aby jsme to vysvětlili jakoby celistvě, tak... Tak. Takže tak, no. Tak. Asi jsme ready? Ready? Už jsme u konce, ne? Nie ready. No, jakože ready nakonec. Tak to hej. Či? Hej, asi ano. No, tak asi pro dnešek je to... Máme dobrý čas. Jak dlouho jedeme? Netuším, ale začali jsme kedy o druhej? Takže tak. Nevím. To je, dobre, no. Tak sa majte.
Hele, mějte se fajn a vidíme se příští týden. Jo, ještě jedna věc jsem chtěl říct, ty vole, ještě jsem si vzpomněl. V pondělí nebude rozebráno, protože není co rozebírat, ale bude rozebráno po Lize mistrů ve čtvrtek, tuším. Mm-hmm. Tak bude po Lize mistrů, no. Takže, dobře. Takže tak se mějte. Máte čus. Se.